Začneme tím, který je tou osobou nejpovolenější. Je to člověk, na kterého budete mít asi zřejmě nejvíce dotazů, protože ho znáte jenom zprostředkovaně přes média. Doufejme taky přes jeho práci. Andrej Babiš. Vynechávám všechny tituly, vynechávám všechny funkce, protože k tomu se dobereme v průběhu toho dnešního večera. Další, který tady je, a já ho přivítám, protože vlastně na domácí půdě, tak Honza Volný asi je známou tváří. A to, že se tady v tomto kraji o ANO jako takové stará, tak to je fakt všech faktů a já si myslím, že to byla zase dobrá spojnice, dobrá volba. Máme tady ale i dva vzácné hosty. Jeden je opravdu zase na té bázi politické, když to tak vezmeme, ale je to novinář, zkušený novinář, který se nikdy nebal klást otázky, za které by dostal třeba i za uši, by se dalo říct. Martin Komárek. A v neposlední řadě jsme si říkali, že tady budeme mít vždycky jako nějakou morální oporu, nějakou posilu z toho lidského hlediska. Tak já si myslím, že když se vezme slovo sport, tak to v souvislosti s Andrejem Babišem je to správné spojení. Ale když se řekne ještě navíc jako hokej a Jiří Holeček, já si myslím, že to nejde něco dobré. Legenda všech legend, tak jak to má být. Je to super teďka, já vám děkuji, že jste přišli, tak my jsme to nečekali, ne, jak říká Karel Gott, že tolik lidí přišlo, je to úžasné a já mám radost. Já jsem řekl každému krajskému předsedovi, že musí být narvaný sál, jinak má problém a tady to vyšlo jako, takže jsme strašně rádi a můžu sedět teda. No můžete, ale můžete zamoukit, ne, se dobře, tak. To je měkčí. My jsme tady byli před rokem. Rokem a půl, tak to bylo tak půlka nebo třetina. A je super teda, že nám věříte a že teda to, co jsme říkali celý čas, že i děláme a já jsem strašně rád, že jste přišli. A to naše hnutí, skutečně pro mě je to nová zkušenost. My jsme vlastně začali 11. května, jsme zaregistrovali hnutí, dneska máme 14 krajských organizací, 91 okresních, 25 územních, máme asi 1100 členů, hlásí se k nám 5500 členů a dalších 11 000 sympatizantů, takže je to skvělý, mě to strašně jako pozbudzuje, motivuje, že v podstatě jsme nedělali jako zbytočnou aktivitu, vyžaduje si to strašně moc energie, já tomu věřím. Samozřejmě my bojujeme vlastně proti tomu celému systému, není to jednoduché v podstatě bojovat proti zavedeným stranám ČSSD, ODS, který tady vládnou 23 let a já jsem před rokem na polním dni řekl ještě před volbou prezidenta, že když bude prezident Zeman, tak premiérem bude pan Klaus. A tehdy si všichni říkali, že to je blbost, ale já vás můžu ubezpečit, že pokud by pan Klaus neudělal amnestii a neměl by ten průzkum, že 75% lidí řeklo, že nech už se nevrací, tak by tím premiérem byl, to jsem přesvědčen. A já říkám, že 23 let jsou tady stejné lidi a já nechápu, proč naši voliči vlastně je volej, i když samozřejmě máme tady dědictví BVček, super zpráva dneska, že pan Bárta tady bude kandidovat za pana Okamuru, tak o to menší práci budeme mít my, že tady budou se hádat mezi sebou. A já můžu říct za sebe, že skutečně do toho jdu s tím heslem vlastně pracovat pro naši občany a nekrást a nelhát. Jo. Já stále říkám, řídit stát jako firmu znamená řídit stát ve prospěch toho státu. Já řídím Agrofert, prospěch Agrofertu a většina našich politiků šla do politiky kvůli vlastnému prospěchu. Byli tam samozřejmě i jsou slušní lidé, kteří tam neuspěli, protože vidíte ten obrovský boj na kandidátkách, aby se tam dostali různé tě kliky. Takže my chceme nabídnout nějakou alternativu a myslím si, že
Dneska nám teda změřili 12% podle našich výzkumů, nevím kolik máme, ale vypadá to skutečně velice nadějně a pokud se tam dostaneme, tak my nebudeme pracovat jak politické strany, že když skončí volby, tak vlastně na vás zapomenou, jo. A třeba taky si uvědomit, že jaká je ta naše demokracie, ta pseudodemokracie. Vy budete k volbám, jdete k volbám jednou za 4 roky, nebo když jsou předčasné, tak dřív. A někdo vám dá seznam lidí a můžete udělat 3 kroužky. Takže vy nemůžete škrtnout a dát tam jméno a to je všechno. A já říkám, že tato země má 10 milionů akcionářů a ty mají právo něco do toho říct. A tak toto nefunguje. A tady v podstatě je potřeba jako změnit celý ten systém a náš projekt je projekt dlouhodobý. My pokud skutečně nebudeme mít pozici, aby jsme něco změnili, radši budeme v opozici, radši budeme dělat kvalifikovanou opozici, ne jako ČSSD, a budeme poukazovat na tě nešvary. Narodil se nám tady nový kmotr, nejedlý od pana prezidenta, takže už jsme si mysleli, že se zbavíme těch šloufů a dalíků a naďových a nevím co, a znovu je tu někdo, který tady to jako řídí a pro mě to nepřijatelné, když já teď platím 100 milionů daní, aby to takhle fungovalo dále. A hlavně jaká je tu perspektiva. Tady se stávají, nebo staly v této zemi hrozné věci, vlastně mrhání prostředky, my jsme měli tiskovou konferenci, kde přišel na kole člověk, 4 děti, bavili jsme se o cyklostezkách a vyprávěl mi, že tady vám postavili koridor z Plzně do Prahy za 4 miliardy a ten vlak údajně jede 2 hodiny a student agency jede 50 minut. Já to nechápu, jak je možné, že náš stát takhle jako funguje. Takže my skutečně chceme dovést do té politiky lidi, kteří to nemají zapotřeby, i když to není jednoduché. A já můžu slíbit samozřejmě, že pokud se stane v rámci, pokud se tam dostaneme a stane se, že někdo z našich poslanců bude mít nějaký problém a něco udělá korupci nebo co, tak to nebudeme řešit, jako to řešil Nečas, že Knetik s Drobilem tam dělali nějaké kšefty. Ne, já okamžitě navrhnu, aby byl vyloučen z hnutí a budu přesvědčovat to hnutí, aby to tak udělalo. A pokud se mi to nepovede, tak jednoducho to nebudu řešit takhle, jak to řešili klasicky. Tak já myslím, že historie naší země se opakuje tak řekněme 48, 68, 89 a dneska lidi si pamatují na revoluci, jak v 89. všichni byli nadšení, všichni doufali v lepší budoucnost a že se splní různé sny. My se máme určitě lépe, jak za komunistů. Samozřejmě je svoboda, můžeme cestovat, ale velký průšvih je to, a to je to naše heslo, aby tady chtěli žít i naše děti. Protože některé naše děti, tě šikovné děti, a já jsem dneska potkal, vlastně jsme potkali tam Martina Straku, tam byl ten brankář, jak se jmenoval ten syn toho, čo hraje v NHL, teďka nevím, Duna hraje za Plzeň, 19 let hraje v Kanadě a říká tátovi, no už se těším domů. A on říká, no domů, jako myslíš tady? Ne, ne, já se těším do Kanady. A to je jako problém. Dcera ředitelky Olmy vyštudovala Oxford. Chtěl jsem ji, aby se vrátila, aby pracovala Agrofertu. Ne, ona říká, nepůjdu do takového bordelu. A šla do Rakouska. A potom se ptám, kdo tady zůstane. Moje děti tady chtějí žít, i když bychom mohli žít někde pryč, ale já si myslím, že se jedná o tu budoucnost naší země a je velká škoda, že český národ patří mezi elitu Evropy. Tam jsme byli do první republiky. A Češi jsou šikovní, dokázali strašně moc, máme šikovní lidi všude na světě. Akurát, když se na plakátě máme, že to jako řídí Nemehla, to tam dali naši marketéry, já říkám, že to řídí neschopní lidi. Neschopní lidi. A proto teďka si myslím, že obrovská poptávka po změně a je jasný, boli tu VVčka, slibovali vám hory doly, byla to marketingová záležitost, my jsme tady už 2 roky. 2 roky říkáme stále stejné věci a postupně to řešíme a já vám skutečně slibuji,
na zdraví mojich 4 dětí a 2 vnuček, že to, co říkám, budu dělat, a pokud bych měl zklamat, tak jsou to nebudu. Takže nevím, stačí. Ne? No, já si myslím, že na úvod úplně výborný, takže to všechno to, co říče. Andrej Babiš, ale vezme si, šetřete ty ruce, ještě budete potřebovat. Honzo, prosím vás, na té domácí půdě, tak přece jenom máte víc zmáknuto všechno to, co se tady děje v celým regionu, nemyslím tím jenom Plzeň, ale samozřejmě myslím celý kraj, všechna ta větší města, menší města, vesničky, máte slovo. Takže děkuji za slovo, děkuji hlavně vám, že jste dneska vážili cestu k nám tady do sálu Alfa. Já bych úplně z kraje chtěl omluvit našeho lídra, pana Josefa Vozdeckého, který je do zítřka dovolené. Od zvláštní věci si vyžadují i zvláštní činy. Bylo to všechno hrozně narychlo, toto se nedalo odvolat, takže zdraví vás, jsme v kontaktu a vlastně od středy začíná plnit svoji lídrovskou povinnost. Co se týče kraje Plzeňského, já to vemu trošičku od začátku, protože já si myslím, že by bylo potřeba něco říct si tady o panovi předsedovi, on to o sobě sám neřekl. Je pravda, my se známe 20 let, možná, že 10 let už trochu blíž, a nebyl jsem sám, který mu 5 let zpátky rozmlouval vstup do politiky, vždycky po nějaké aféře, psal SMSky, zakládajme buňky, a hold jednou to v tom roce 2011 v listopadu nevydržel, něco řekl v Hyde Parku a pak jenom psal SMSky, omlouvám se všem, ale už to nemůžu říct zpátky. Já, protože si neskutečně vážím jeho čestnosti, pravdomluvnosti, tak jsem nemohl jinak, než se přidat, až jsem i za komunistů Klíčkovek zajíc, byť jsem byl kádrová rezerva na ředitele, nikdy jsem se nestal straníkem, za ODS byť jsem je bohužel, nebo teď můžu říkat bohužel, leta volil, nikdy mě nepřemluvili ke vstupu, byť jsem dělal starostu v Chodové Plané a myslím, že se tam kus práce odvedl. To znamená, je to člověk neskutečně charismatický, čestný, pravdomluvný, řídí firmu, která má 34 tisíc zaměstnanců, a já mu opravdu věřím a uvěřil jsem mu, že mu nejde o nic jiného, než to, co tady vytvořil, aby mu někdo nerozkrát, aby jsme nedopadli jako v Řecku, jako v Islandu, kdy potom už v podstatě ta lavina se valí, má neskutečnou zodpovědnost ke svým právě těch 34 tisíc zaměstnanců, protože taky živí 34 tisíc rodin. Proto jsme se do toho dali, já si musím tady pochválit moje kolegy z regionu, opravdu se nám velice rychle povedlo postavit 7 okresních neboli oblastních organizací, kde řídí velice zkušení, ctihodní okresní předsedové. Dokázali to včera na takovém happeningu, který jsme měli tady v Tryšových sadech, který byl velice úspěšný. Já si myslím, že bychom chtěli pro ten kraj přinést přesně to, co ten kraj potřebuje. To znamená zaměstnanost. Ono zaměstnanost je možná nějaký takový vágní slovo. Já vždycky říkám, že zaměstnanost může slibovat právě ta pravicová politika nebo pohled, protože aby jsme mohli podpořit zaměstnanost, musíme umět ty peníze vydělat. A ono to není tak těžké vydělat ty peníze. Oni tady jsou, ale bohužel jsou rozkrádány, jsou špatně vybírány. Teďka mluvím o daních z hracích automatů, z pohonných hmot a z dalších aktivit. To je vlastně hlavní úkol, který nás čeká. A potom můžeme použít ty peníze na nějaké stimuly pro podnikatele, aby jsme dělali nějaké úlevy daňové při zaměstnání absolventů a při zaměstnání lidí nad 50 let a tělesně postižených, protože to jsou asi nejvíc ohrožené skupiny v této republice. Pan Babiš se právě potrhl to naše motto, aby tady chtěli naše děti žít. Já mám také 4 děti, nádherné děti. A opravdu bych chtěl, aby se rádi vraceli do Chodové Plané, a ne z Austrálie, ale třeba z Prahy nebo z Plzně. Takže za to se nebudeme prát a budeme se ucházet o vaše hlasy. Takže zatím děkuju. Honzo, já taky děkuju. Abyste znali chronologii toho večera, tak napřed dáme slova samozřejmě našim hostům a potom
jakmile se dostane na vás, tak abyste postupně mohli klást své otázky. Takže nebojte se. Já teďka přeskočím trošku politiku. Martine, vás ještě nechám chvíli odpočívat, ale přece jenom ono sympatizovat s nějakou politickou stranou, politickým hnutím, to chce taky kousek odhodlání, to chce vlastně i odvahu, dalo by se říct, a rozhodnutí se. Jirko, teď je otázka na vás vlastně, proč to spojení vy, Andrej Babiš, ano? Tak já sympatizuji s hnutím ANO, protože pana Babiše znám asi 40 let a vím, jak je to poctivý a pracovitý člověk. Jenom krátce bych se zmínil, když jsem ho viděl poprvé na naší stálé misi USN v Ženevě, tak já jsem tam trávil krásných 14 dní a hrál jsem se šéfem té mise povinně vždycky 2 hodiny tenis. To byl na té mojí dovolené jediný úkol. A když jsme byli vyčerpaný, tak najednou se objevil mladík asi 17-letý s občerstvením, kde jsme měli ty malinký párečky Plzeň od vás přímo. A taky myslím, že tam byla sklenka šampanského. No a ten mladík byl tady mladý pan Babiš. Mě zajímalo, jestli si to pamatuje, teďka, když to vyprávíte, pamatuje. 15 mu bylo. 15, já jsem přijel 2 roky, ale oba si to dobře pamatuje, bylo to tam úžasný. No a potom já hlavně sympatizuju s těma myšlenkama, které jsou v programu, ano. Jako už mám toho dost, rozkrádání státního majetku, který je očividný a nikdo to neřeší, nikdo není potrestaný. Když se uměle předražují všechny dálnice, tunely v Praze, metro, já nevím co všechno, tak to se mi nelíbí. A právě ty lidi, kteří se to obhatí, tak bych byl rád, kdyby bylo to daňové přiznání, o kterém pan Babiš tady taky mluvil. Majetkové přiznání, omlouvám se, zase jsem se přeřek. No a tam by se ukázalo teda původ toho majetku, jak ho ty lidi nabili. Ten, kdo ho nabil čestně, tak se nemá čeho bát. Takže to jsem já dneska, já jsem hrával hokej dost dlouho, dneska žiju za 12,5 tisíce důchodu a mám čistý svědomí. Já si myslím, že to čistý svědomí, to je krásná tečka toho, co jste řekl. Ono potažilo to čistý svědomí, koresponduje právě i s člověkem, který je tady dneska skloňován nejvíc, a to je Andrej Babiš. Ale pojďme teďka, Martine, na vás. Já jsem říkal na začátku slovo novinář. To je profese. Ano, a jako vždycky jste se mýlil, pane moderátore. Já vás musím popravit. Jako vždycky. A ale teďka už svým hlasem, ne prezidentem, řeknu, že už nejsem novinář, jsem tu ve dvou funkcích, na které jsem obě hrdý. Za prvé jakožto vedoucí kandidátky ANO v Libereckém kraji a za druhé jako řidič pana Holečka. Nevím, co je z toho důležitější. Ten řidič dneska. O ANO se říká, že je to hnutí jediného muže a že se nikdo neodváží s panem předsedou polemizovat. Já se tentokrát odvážím, nevím, kdo z nás má pravdu, pan předseda říkal, že se mohou kroužkovat 3 lidé, já si myslím, že 4. A to je to, takže vidíte, že naše hnutí je demokratické a ono skutečně je. Já bývám často dotazován, proč jsem se rozhodl přeskočit z povolání, které je 4. nejneoblíbenější, k povolání, které je úplně nejneoblíbenější, tedy od novináře k politikovi. Ty důvody jsou 2. Jeden, jako novinář jsem zjistil a došel po 25 letech studia politiky k názoru, že současné parlamentní strany jsou nereformovatelné. Jsou natolik spjaté s klienty, s lobby, vytvářejí neprostupnou strukturu, nepřitahují talentované lidi a když už tam někdo talentovaný přijde, tak ho zaseknou. Ti slušnější lidi ve sněmovně nemají šanci se prosadit. Hledal jsem tedy někoho, kdo zakládá něco nového, něco, co změní politický systém. Obcházel jsem víc takových lidí, potkal jsem se nakonec i s Andrejem Babišem a
Mě skutečně taky přesvědčila jeho osoba. Já nejsem člověk, který byl zvyklý někomu mazat med kolem huby, naopak v novinách jsem byl považován za hodně kritického komentátora. Ale Andrej Babiš mě přesvědčil tím, že na miliardáře je neuvěřitelně skromný a řekl bych, že i velmi slušný člověk. No já se v lidech můžu mýlit, ale říká to i moje žena, a to je psycholožka. Takže tomu přesně věřím. A dost jsme se shodli i v politických názorech, řekl bych, že úplně, že je potřeba začít něco dělat, protože my nemůžeme politiku změnit jinak, než že do ní vstoupíme, než že změníme tu sněmovnu, která je nám poprávu odporná. To, co předvedli dámy poslankyně a páni poslanci, když se rozpouštěli, to bylo opravdu strašné divadlo. Já jsem se za to trošku už styděl a nechtěl bych to vidět podruhý. A nemůžu to změnit jinak, než že se toho budu sám účastnit. Tak to prostě zkusíme a já pevně věřím, že nám to vyjde a že nám dáte důvěru. Ještě úplně na závěr, abych nemluvil dlouho, kdyby bylo na mě, tak bych kandidoval v Plzni, protože v Plzni se hraje nejlepší fotbal v České republice a je tu daleko nejlepší pivo. Hokej! Jo, dobrý, ano, bylo tady to dáno, že hokej ještě. Hokej taky, dobře. Já jsem to říkal na začátku, ale Andrej, já když jsem zadal vaše jméno do Google, ne že bych nevěděl, kdo jste, ale říkal jsem si, co na mě všechno vyskočí, tak ono, samozřejmě jsou tam věci, které vyskočí takový ty negativní, jsou tam ty kladný, těch kladných je vždycky méně, což je normální, protože média to tak dělají. A teď mi řekněte, věděl jste úplně na začátku, že vás čeká rozhodnutí nejen založit politické hnutí, protože vás to všechno naštvalo, jak to bylo v tom Hyde Parku, a potom, že se aktivně bude věnovat politice, anebo jste si myslel, že to založíte, ale budou to dělat jiní a vy to budete podporovat? Ne, tak já si taky postavím, nebo kolegové. No, jasně, když se postavíte. Můžete i ty schopky využít. Ona to byla náhoda, tak mě skutečně jako dožeralo to interview. Nebo to bylo před půlnocí, kde pan profesor Klaus říkal, že vlastně ta korupce u nás ani není. A hlavně to, že chtěli ode mě jeho lidi ten úplatek 1 000 000 euro a to jsem se skutečně jako naštval. A jsem si řekl, že teda, když máme tu demokracii, a zrazu jsme vlastně tam, kde jsme byli, že lidi se bojí nahlas něco říci a po hospodách všichni říkají stejné věci a já jsem je řekl nahlas a teďka byl z toho šok. Já jsem je totiž řekl už v prosinci 2010 v Lucerně, tam bylo plno novinářů a televize a řekl jsem, pane premiére, zařiďte, aby se tady kradlo méně. Tam bylo 3000 zemědělců, bouchali do parket, dal jsem řepkový olej symbolicky, protože jsme všichni zemědělci věděli, že chtěli ode mě ten úplatek a nikdo to nenapsal. A potom jsem dal nějaké interview a konečně paní Kubátová v Hospodářských novinách v září 2011 teda napsala, že jsem pomenoval ty lidi, protože samozřejmě korupce je všude, jako korupci vymítit je těžká, ale to, co jsme zažili za Dalíka, Janouška a v podstatě, že se to že ten Matrix ovládnuli státní zastupitelství, jsme měli tady justiční mafii a že vlastně oni kradli, smáli se, ještě se nám vysmívali a hlavně, že dělali s nás pitomce. No, oni říkají v televizi a to se nedá poslouchat a já jsem potom řekl, tak to ne, tak jsem řekl tu pravdu a potom zrazu mě začali zvát. Šel jsem ke Krausovi, byl jsem v Hyde Parku, no a přišlo 8 000 mailů a teďka co s tím, tak jsme udělali občanské sdružení. Udělal jsem to s Aničkou Weberkovou, která bohužel jako je po smrti a mala 51 let a to jsou hrozné věci, tak jsem tak a potom jsem dospěl názoru, že já jsem teda člověk, který není takovej, že bude něco povídat, ale já věci dělám. No tak jediná cesta, jak to změnit, je bohužel do ty politiky. No a tak jsem vlastně si myslel, že teda já jsem ten iniciátor, napsal jsem výzvu a řekl jsem, tak pojďme všichni, kteří to chceme změnit, se spojit a byl jsem tak naivní. No a taky jsem povídal panovi Březenovi, který majitel Destu, který má za nás kandidovat v Středočeském kraji, před rokem a půl jsem řekl, ne, já nebudu kandidovat, já to teda budu financovat všechno a já někoho najdu, jo. No a potom jsem pochopil, že je to blbost, že já nemůžu si najít Jona, protože samozřejmě je to problém, takže musím jít s čelem, no tak jsem s čelem, no a
No a potom vlastně jsem zjistil, že musím kandidovat, no tak to takhle jako dopadlo. No, takže je to, nedomyslel jsem to, ale nicméně jsem přesvědčený, že dělám správnou věc a jednoducho budu muset si ten život zařídit podle toho, abych teda splnil ty věci, které povídám. Jasně, ono je to právě to očekávání, to teďka chci říct, protože ono dá na jedné straně slib a šance je mnoha lidem, že bude skutečně líp, že všechno to, co tady říkáte, co říkáte veřejně, takže se vlastně krůček po krůčku budete snažit plnit. To potom samozřejmě je na druhé straně, ale třeba obava těch, kteří pro vás pracují v té velké firmě, která je, a moje otázka právě míří, co bude s tou firmou, protože dneska mě vyděsil jeden kolega novinář, který řekl, že ji prodáte. A je to nesmysl, jako nevím, kde to napsané. Já když jsem to poprvé řekl na představenstvu Agrofertu, tak všichni šli do mlob a řekli, tak to je průšvih, Agrofert, to jako zničím firmu a samozřejmě ten stát nějak funguje a má možnosti, jak nás, jako, nám dělat problémy. No a dneska vidím, že ty moji kolegové jsou nadšený. Jako, že v podstatě, že se to daří a já myslím, že se to jako podaří. A já samozřejmě jsem řekl, že odejdu z firmy, pokud budu v parlamentu, že ju nebudu řídit. Já jsem i díky hnutí zjistil, že mám fantastické manažery. Že ta firma funguje kvázi sama na SMS-ku. A já mám 4 děti a žádné z těch dětí nebudu tu firmu jako, že to budu řídit moje děti. Jako předávat. No, tak jasně ten poslední, to je moje kopie, ale ten má jenom 9 let, takže tako uvidíme, jak dlouho budu fungovat. Takže manažery tam jsou a ta firma bude fungovat jako i beze mě. A já jsem to budoval 20 let a v rámci hnutí jsem poznal, že je to skutečně jako skvělá firma a že teda samozřejmě máme problémy, ale že jsou tam dobrý manažery. No. Jasně. Takže o prodeji nikdy nebyla řeč, nevím, to tu na pan Rozbalský novin, ale to jsem nikdy neřekl a to určitě bych ani neudělal. A nebudu dělat z lidí blbce, nebudu říkat, jak Topolánek zaparkoval v AS systém na nějakého kamoše, nebo Řebíček zaparkoval v Viamont kvázi na někoho a stále tam byl. A já si přece nepokazím moji pověst, že někoho podvedu. V biznise můžete podvést lidi nebo partnera dvakrát. Na poprvně a naposledy, to je dvakrát. A na to jsem založil celé podnikání a jednoducho jedno, když to uděláte, tak jste hotové. A to je stejný s těmi novinami, ne? Že jsem říkal, nikdy už nezavolám do Mafry, já nikdy nezavolám. Já nechápu vůbec, jak si někdo myslí, že si kupuji Mafru kvůli politice. Ne? Mám 5+2, jako, a můžu za ty peníze, za co kupuji Mafru, jsem mohl oblepit celou Českou republiku a všechny reklamy vykoupit a je to úplný nesmysl. Jako, byla to příležitost a samozřejmě pro mě i média a celé podnikání je o té pravdě. 18 let jsem neměl mluvčího, protože jsem si myslel, že novináři, že jejich povinnost je psát pravdu. Ale to není pravda. Někteří novináři mají rádi Klause a takovýho, takže oni len kecají, že jsou nestranní. Jako, oni jsou různý, jako jsou čestní, ale nedělají problém. Je to tak, nakonec to slyšíte. Andrej, já dám slovo teďka Honzovi, protože on to chce nějak doplnit. Já bych chtěl jenom, jestli nám tady pan předseda řekne, jak a kdy přišel na to, že jeho syn Freddy je jeho kopie, protože vznikla takzvaná lopatková metoda personální, tak jestli vám to řekne, bylo by to příjemné. Ne, tak já jsem není žádný zázračný podnikatel, já mám tady ten počítač, to je takový ten kalendář, tam si... To je obdivuhodný, to se podívejte jenom tak jako v kostce, jo? To je tak přečmá. Žádný hacker se mi nenabourá, protože toto nemá ani moje sekretářka a nenaučil jsem se ten počítač, se omlouvám, ale už umím maily a to podnikání jsem založil na, řekněme, selském rozumu, 1+1=2, na mžíku, to znamená, to je, když někoho potkám a do 30 sekund mám nějaký pocit z toho člověka, tak asi to je to správné. Potom vlastně, když přemýšlíte o tom člověku znovu, tak to už je špatně. Ten první dojem je důležitý. Potom nějaká intuice
A samozřejmě to podnikání je, nevím, jestli znáte Ivo Tomana, to je úžasný člověk, má Tourettov syndrom, já ho obdivuju, protože pokud bych měl taky handicap, tak si neumím představit, jak by som fungoval. On dneska přednáší a on, já jsem teda křtil jeho knihu Úspěch a samozřejmě úspěch je o štěstí a je taky o tom, jestli se narodíte jako Paris Hilton nebo jako 14. dítě bangladeské rodině, která nemá, nevím, na jídlo. Takže samozřejmě to jsou nějaké parametry v tom podnikání a nejlepší je samozřejmě ten život, je nejlepší škola a v podstatě nějakým způsobem. Já jsem sám překvapený, že kam jsme se dostali, protože my jsme pyšní na to, že jsme založili firmu v lednu 93 a mali jsme jen 100 000 Kč a 4 lidi a začali jsme jako obchodovat a nejsme produkt kuponky, nic jsme nezprivatizovali a první úvěr jsme dostali od americké Citibank. A samozřejmě pro některé lidi je to nepochopitelné, kam jsme se dostali, ale věřte mi, že já ty miliardy nemám, já mám 25 miliard úvěry, no a samozřejmě nějaký novinář tam oceňuje nějaké toto, ale ty miliardy v keši mají ty kmotři. Proto já jsem, ten Janoušek mal ve Švýcarsku 2,5 miliardy na účtě, jak jsem to říkal Nečasovi. Ano, ale to jsou len fikce. Já samozřejmě, pokud jsem tu firmu prodal, tak určitě bych jako dostal peníze, ale to není moje motivace. Já jsem budovatel, my investujeme, my máme vizi pro tu firmu do budoucnosti a my neťaháme peníze z firem a podnikáme zodpovědně, protože dávat lidem práci, jak o tom mluví politici, který netuší, co je to dávat lidem práci. My jsme postavili fabriky na zelené loukce a tak dále. Není to jednoduché. Není jednoduché jako každý měsíc dát tu výplatu a chvála Bohu, nám se daří, když tento rok už, ale jsme zodpovědní, máme skvělé renome u bank. A na tom jsme založili to podnikání taky, že jsme tým bankám nikdy nelhali, jo? Že jsme skutečně byli zodpovědní. Jo? Mě zajímá ještě jedna věc, protože jak jsem si pročítal vlastně ten internet, tak tam bylo mnoho shodných dotazů, třeba na Facebooku. Tam ostatně ANO má taky svých 15 tisíc, vlastně už 16,5 tisíce sympatizantů. A tam se lidi právě ptali, jestli vám někdy bylo ouve, jestli někdy jste se chtěl na to podnikání vykašlat, jestli jste chtěl třeba dělat jenom nějakou malou firmičku, tak abyste měl klid. Bylo to někdy? Tak já jsem byl soukromá firma do roku asi 96. Když jsem viděl všichni zaměstnance, tak jsem byl soukromá firma. Dneska mám 300 firem, takže už nejsem soukromá, protože soukromá firma je, kde přijde majitel ráno v 5 a večer 11 hasína, vidí to a je přitom. Já to jako takhle jako ponímám. A pokud mluvíte o Facebooku, tak právě včera jsem měl poradu s naším a říkám, jsem se dozvěděl, že lidi nám píšou na Facebook a my neodpovídáme, protože přišel za mnou nějaký člověk a říká, no za srpen máme 70% neodpovědám, jak je to možné, proč neodpovídáme, tak včera konec jsme to nějak vyřešili, protože mě naučili, že jak jsme chodili do mateřské školky a paní učitelka říkala pozdraví, tak jsme odzdravili a když někdo napíše, tak já mu odepíšu. Já jsem stará škola a já myslím, že je to slušnost a byl jsem strašně rozčilený na kolegy, že zjistil, že mi někdo píše a že mu neodpovídám. Samozřejmě jsou tam lidi, který nám nadávají, ale tak to je normální, takže jako to řešíme a pokud mě chodí teďka asi 500 mailů denně a 200 SMSek, poprvé se mi stalo, že teda nestíhám vůbec odpovědat, ale snažím se a potom, když mám trošku čas, tak to dobíhám a to řeším, takže se omlouvám, pokud jsou tu lidi, kteří nám psali, ale posilňujeme tým na Facebooku, a teďka mám ten tweet, píšu tweety. Hele, to je dobrý od mailu, no, přes Facebook, tweetu. To mě naučili super. Kolegové, takže super, je to dobrý jako komunikační nástroj, který jako jsem se teďka seznámil. No. Jasně. Andrej, ještě jedna otázka, pak vám dám pauzu chvíli. Založili jste politické hnutí, jsou tady předčasné volby, ty jsou vlastně už příští měsíc. Kdyby, a teďka hypoteticky, kdyby neexistovalo hnutí ANO, a byly před náma předčasné volby. Šel byste k volbám a volil byste? To je zajímavá otázka. Já samozřejmě jsou tam nějaké strany,
jako KDU, ČSL, kde to vypadá, že jsou to slušní lidé. Nevím, jak se budou prezentovat, pokud tam budou. Je tam i strana zelených, kde mě trošku mrzí, já jsem se potkal s panem Liškom dvakrát a byli jsme na pivě, jsme si povídali. Mě to zaujalo, protože v jejich straně teda je 1200 členů a jenom dva berou prachy. U nás je toho trošku víc, takže no a teďka měl rozhovor v Mafře, kterou mám tak opět, a tam říkal, že normálně nás začal kritizovat, že nemáme program a že co jsme to vlastně zač. Tak mě to mrzelo, tak jsem mu 31.8. napsal SMS-ku, že pana Liška jsem četl a že to nechápem a proč jako jsem si myslel, že máme spolupracovat, máme komunikovat, no a doposud mi neodepsal. No, takže to je dneska 9., tak 9 dní a to jsou jako nějaké ty principy společenského styku, jo, že někdo napíše, tak mohl mi napsat Babiš, jako kašlo na tebe, mě nezajímáš, nebudu, já mu poděkuju za odpověď, jak mě to učí tady kolegové v televizi, mám poděkovat za odpovědi, tak, ale on vůbec jako nereaguje, no, takže to jsou také věci, že jako pro mě cizí. Sete se, že vám řekne, když se uvidíte tváří tvář, třeba v nějaké diskuzi televizní, že mu nedošlo. To pískoviště, jasně. No tak já jsem zapomněl tu genetiku, já věřím na tu genetiku, je to ta lopatková teorie, kterou já přednáším na firmě, že když 3 lety děti už se hrají v lopatkou na tom pískovišti, tak ty lídři budoucí, tak ty s tou lopatkou jako bouchají těch nelídrov a ty sedí v rohu a ono je to skoro tak jako, je to možno přehnané, ale já si myslím, že člověk buď má energii, alebo nemá energii. A samozřejmě i v rámci našeho programu říkáme, proč lidi, kteří jsou nad 50, jdou na agenturu a automaticky jim řeknou, že ne, ty máš 50, ty máš smůlu. Proč? Já mám ve firmě 18-leté, které jsou jak leklá ryba, a já 13. září jdu Josefovi Kasperovi na 85. narozeniny. To je bývalý generál Ovochemy, bez něho by nikdy Agrofert nefungoval a ten má stále páru. Moje máma měla 80, kdy zemřela a byla strašně aktivní, studovala univerzitu 3. věku, takže já říkám, není to o věku, je to o tom, že lidi, kteří jsou aktivní, mají energii, tak i mají celý život a jo, takže to je taková teorie, no a je to strašně zajímavé, protože můj úkol v rámci Agrofertu je vlastně teda starat se o ztrátové firmy a vybírat management. No a teďka samozřejmě vybírat management je důležité, najít toho správného člověka. Jo? A tam vlastně zjistíte, že IQ není důležité, ale EQ, ta emoční inteligence, ta se dá měnit v životě, IQ nezměníte. A když máte někoho super inteligentního, ale který je EQ, jakože vám to všechno rozboří, tak to jsou takové zajímavé věci a takže to čtu. A právě ten Ivo Toman mluvil o tom, jak dělali test, když 4-letý dítě v den narozenin, to je ten marshmallow test, to je ten bonbon, na Stanfordské univerzitě 15 000 dětí zkoumali a dali jim 2 bonbony a teďka řekli, tu máš 1 bonbon, můžeš ho sníst, ale když počkáš 20 minut, tak může sníst 2. A teďka 4-letý dítě neví, kolik je 20 minut, tak to filmovali a nic tam všechno toto. No a ty, kteří vydrželi těch 20 minut, tak ty potom v životě jako uspěli. No takže je to takový jako různé věci zajímavé, no. Jasně. A poslední věc, co si klidně můžete sednout, a se týká politiky, protože my tady skrz politiku jsme tady skrz volby. Víme o tom, jak vybíráte lidi, se kterými spolupracujete v rámci firem, ale mě by zajímalo, jak to funguje v rámci politického hnutí, protože tam si vybrat ty správní lidi, se kterými budete spolupracovat. Ukázkou jsou hned ti 2 vedle vás po vaší pravici. Jak tam to fungovalo? Bylo to taky tak, že člověk šel na jistotu? Tak u nás to mělo nějaký vývoj, já jsem samozřejmě vůbec nevěnoval tomu pozornost, protože jsem si myslel teda, že většina těch lidí, která jde k nám, má nějaké stejné záměry a potom jsme měli sněm 1.8. a byla tam nominace krajů. Jo, kraje nominovali na místo předsedy a byl tam jeden místo předseda, který měl 8 nominací na místo předsedu a z krajů. A nebyl vůbec volen. A teďka jsem se zděsil, co se děje.
a zrazu nebyl zvolen skoro ani za člena. No tak jsem se postavil a říkám, prosím vás, a prostě mali teda konference, když teda toho člověka tady nechcete zvolit. No a potom jsme zjistili, že tam je nějaká parta, která vlastně ovládala 40% toho sněmu a kde vlastně dělali nějaké kšefty a ty mi podpoříš Stanovi a ty mi podpoříš to, čiže systém mala ODS, no teďka jedna paní, která víceméně byla jejich obětí, jako poskytla rozhovor a my jsme samozřejmě reagovali. Včera to bylo dokonce 168 hodin, kde nás jako zase negativně to řeší. Takže není možný, aby to hnutí fungovalo tak, jak ODS, že nějaký krajský kmotři to budou řídit a budou jako o tom rozhodovat. Takže následně vlastně došlo k tomu, že tyto lidi jako z hnutí odišli a my jsme teďka taky dělali nominace na tě kandidátky a my to řešíme za jedným stolem, bavíme se o tom a snažíme se vysvětlovat nějakým lidem, že asi je lepší, aby Martin Stropnický byl jednička, než někdo jiný, takže byla nějaká diskuse, neříkám, že to bylo bez problémů, ale víceméně si myslím, že mali jsme tady historicky parlamentní strany, které fungovaly pod nějakou autoritou, jako Lux, Klaus, Zeman, Kalousek. No a samozřejmě tam, kde nebyly silné osobnosti, no tak to fungovalo tak, jak to dneska funguje u Socanů, že považujeme za absolutně absurdní, když úřadující předseda ČSSD Sobotka je podroben tajnému hlasování o tom, jestli bude premiér a dostane 57%, to je šílený. A samozřejmě pan Hašek se už vidí premiérem, takže dělá všechno pro to za Zemanovci, aby toho Sobotku popravil. Jo? A já říkám, že jako já tam jsem a se bavím s těmi lidmi a snažím se je přesvědčit, jo? Aby byli trpezliví. My samozřejmě chceme jít do komunální politiky, aby všichni se samozřejmě hned vidí v parlamentě. A možno to nedomýšlej, jako já jsem to nedomyslel. Takže samozřejmě máme problémy, nebudu tady říkat, ale funguje to, jsme to schválili a má kompetence výbor rozhodovat a my můžeme ještě ty kandidátky nějak změnit, lebo samozřejmě vidět úplně každému do žaludku, jo, to by se museli obě české hospody a zeptat se všechných sousedů, co je to za člověka a my můžeme zjišťovat akorát, jo, podle nějakých těch standardních věcí, že jestli jsme se nespetli a jestli ten člověk není, já nevím, trestně stíhaný, nebo že je problém, ale jsme hnutí mladé a řešíme to a hlavně nebudeme z lidí dělat nějaký blbce, nebudeme říkat vždycky tu pravdu. A já se potom nemůžu nikdy splést, lebo když říkám stejné věci, tak nemám problém. To jste řekl hezky. Honzo, poprosím vás. Tak já jsem chtěl trošičku v té tvorbě té členské základny. Je pravda, že to bylo naše velké memento, když jsme to asi v pěti diskutovali v tom listopadu 2011, aby jsme se nedostali opravdu obětí toho, že se nám tam natáhnou různé lidi s různými názory a hlavně s různými vizemi a představami, proč jdou do politiky. Já to řeknu třeba za nás, za kraj Plzeň, my jsme se na to dali velký pozor. Je pravda, že pan předseda několika peskoval, že jsem byl s jedním okresem skoro poslední v republice, který jsem neměl založen, byly to zrovna Klatovy, že se nám tam nedařilo najít opravdu ty lidi, jak jsme si představovali. My jsme tomu dali čas a musím říct a zaklepat, že zrovna Klatovská organizace jako všechny ostatní, ale se povedla a je to makavý tým perfektních lidí. A my jsme si, ano, měli jsme diskuze, budeme masová, budeme mít 10 000 voličů, nebo budeme chtít být menší, jenom 500, teda voličů, pardon, členů, nebo 500 členů, no tak asi to bylo těžké rozhodování. Jsme si řekli, necháme tomu volný průběh, ale hlavně musíme mít důraz na to, aby jsme opravdu ty lidi měli čas poznat a aby jsme to jako neurovali. On ten začátek byl těžký, protože ty lidi nevěděli, myslí to vážně, myslí to ten Babiš vážně, myslí to ten Volný vážně. Já jsem tam chodil, mě se mít v ruce, kde jsem přesvědčoval, jo, tamhle nějaký pan Babiš chce něco takového udělat.
Šlo to z toho, je pravda, že teďka, když už ty lidi ví, že to vážně myslíme a že opravdu chceme něco dokázat, že už je to jednodušší, ale zase o to víc si myslím, že si musíme dát pozor, aby jsme neudělali chybu. Já nechci teďka rozlišovat lidi nějak je kastovat, určitě ne. My máme určitý zásady, že nehodnotíme třeba nějaký jejich politický příslušnosti za nějaký historický období, ale chceme prostě poctivý, slušný a ctihodný lidi. Dneska se k nám hlásí skoro 6 tisíc lidí začleny a my jsme není schopni to procesovat. Takže my jsme to v podstatě pozastavili a po volbách se budeme tomu věnovat a určitě dobudujeme to hnutí. A já jsem říkal, mali jsme taky problémy, že někteří si tam dali rodiny a známé a potom už nechtěli nikoho přibírat, ano, a zůstali jsme stát. A já jsem říkal, ne, já chci mít buňky, jo, tři lidi, jsou nejvíc vesnici a my v tom budeme pokračovat po volbách. Budeme chtít mít svý lidi, kteří nám věří a kteří se stotožňují s našimi myšlenkami. Skoro v každé vesnici, samozřejmě je to jich 7 tisíc, ale proč ne postupně a určitě chceme na tom pracovat po volbách. Jasně, ale není to priorita, jestli tomu dobře rozumím teď. Teď hned nabrat kvantu lidí. Teďka určitě ne. Jenom protože je přes volbama. Jirko, na vás dotaz, který se k těm volbám potažmo váže. Vy už jste to říkal, že se vám líbí program, znáte Andreje Babiše. Je tady spousta mladých lidí, je tady spousta lidí, kteří vás opravdu berou jako legendu, jako čestného člověka, férového člověka ze vším všude, člověka, který něco dokázal. Proč jste se tedy vlastně rozhodl? Kde vznikl ten moment, ten impuls? Bylo to proto, že jste Andreje poznal, že jste ho sledoval těch x let, že jste o něm věděl, že je ten slušný člověk? Nebo potažmo i to, jak začal veřejně vystupovat, mluvit, vás vlastně rozhodlo? Tak já samozřejmě jsem ho nesledoval celých 40 let, ale dozvěděl jsem se samozřejmě dost brzy, jak je úspěšný ve svém podnikání a obdivoval jsem ho za to. A hlavní taky, proč já jsem tady dneska mezi váma, tak před necelými snad 2 lety můj syn vstoupil jako člen do hnutí ANO. Takže já ho v tom podporuju a když mě požádal, abych dneska se rozjel mezi vás, jsem do Plzně, tak samozřejmě jsem neodmítl a jsem rád, že jsem tady mezi váma. Moc děkuji. Já jsem mohla, že já do toho kecám, ale to je v pořádku. Vykašlíte se už na Babiše a zkusme lidem říct, co chceme pro ně udělat, co je chápí, co jsme měli změnit a jak to změníme. Já bych to nechal na jejich otázka. No, Babiše uslyšeli. No, teďka Babiše uslyšíte úplně, protože teď už můžete opravdu ty vaše dotazy, pokud nějaký máte, bezvadný. My se budeme snažit k vám běhat s mikrofonem, prosím vás, vždycky vydržte. Já ještě s kolegyní se domluvím tam, kam to budu mít blízko, já klidně půjdu. Vemte si to na starosti vzadu. Děkuji. Na mikrofon hodně zblízka, prosím. Chtěl bych se lidem ukázat, takže si stoupnu. Něco k sobě. Tady z Plzně, příjmení jméno Holakovský Josef, jako malej klučík si pamatuju Wehrmacht a nálety. A teď k panu Babišovi. Dostal jsem od něj dopis, bylo v něm něco, co se mi líbilo. Upozorňoval na to, jak mnozí politici jsou prohnilí morálně. Pak taky upozorňoval, jaká je škoda pro tuhle zemi, když schopní lidi, kteří něco umějí, odcházejí z této země pryč a nevracejí se. A teďka přímo k panu Babišovi. Je-li pravda, byl za normalizace členem KSČ. Tam tenkrát jen tak každýho nebrali, si to musel zasloužit třeba i tím, že podepsal prohlášení, jak se mu líbí přepadení téhle země Sovětským svazem. Opravdu na morálku výborná známka. Moment, ještě jsem neskončil. Co se týče odchodu schopných lidí do zahraničí,
Kolik jich odešlo, ta spousta za normalizace kvůli Dusnu, který tady vytvářeli zločinci typu Bilak Husák, ale ty by to nedokázali v takovém stavu, jakým to bylo. Ty potřebovali dole převodový páky, říkejme jim Babišové, který to Dusno ze zhora přenášeli do svého okolí. Za ten dopis panu Babišovi děkuju, odpověděl jsem i e-mailem, že jsem ho dostal a děkuju mu za to, že mě jim přesvědčil, že hnutí ANO volit nebudu. Tak, je to váš dlouhý monolog, otázku jsem v tom moc nenašel. No, já bych chtěl říct tomu členství KSČ. Já si myslím, že každý rodič... Ano, Babiš mluví. Každý rodič, který má děti, má hlavní smysl života jako děti. A moje máma chtěla vždycky pro mě to nejlepší a proto udělala všechno, aby jsem se stal členem KSS. My jsme v den revoluce 17. listopadu 89, jich mali tady 1 750 000. V Československu. Já jsem není na to pyšný, byl jsem řádový člen a pokud jsem měl být teda úspěšný v zaměstnání a študoval jsem zahraniční obchod a měl jsem samozřejmě handicap, protože můj strýc 21. srpna 68 emigroval a můj táta byl za to postižen vlastně celý kariérní život, protože měl dvě emigračky, takže byl jsem řádový člen. Já jsem teďka v těch Lidových novinách říkal fajn, takže tady bylo 15 milionů lidí a kolik z těch lidí bylo teda těch revolucionářů? 200 nebo 300? A těch 1 700 000 lidí, kolik teda těch rodin bylo navázáno na ten režim a jo, nebyl jsem hrdina. Možno teďka to kompenzuju a teďka vlastně bojuju proti něčemu jinému. Takže já jsem nebyl žádný aparačík, můj táta byl řádový člen, byl vyloučen z KSČ za to, že jeho teta emigrovala do Kanady a za toho vyloučili. Celý život byl postižen a neměl kariérní postup, protože měl dvě emigračky a já si myslím, že my jsme se už mohli konečně jako vyspořádat to našou minulostí, jako já, pokud mluvíme tady o tom režimu, co tady bylo, tak pokud to budeme stále jako řešit, že někdo byl někde, ale já jsem nikdy nic špatného neudělal. Nikomu jsem neublížil a byl jsem tam proto, aby... Říká dneska každej bolševik. Proto jsem nikomu neublížil a já si myslím, že mám jako čistý stůl a samozřejmě vykrt nás... Já nejsem bolševik, já jsem byl člen, já jsem nebyl nikdy komunista a pokud vy nás nebudete volit, tak mi je to líto, že jsem vás jako nepřesvědčil tím dopisem, ale myslím si, že pokud budeme stále opakovat, kdo kde byl, já myslím, že jsme mali tady i nejpopulárnějšího politika, pana Dlouhého, který byl člen KSČ a nemyslím si, že je to pro mě jako handicap, že jsem tady a že vám něco nabízím, ale samozřejmě to na každém, jak se rozhodně. Takže mě to mrzí kvůli tomu pánovi, ale asi ho nepřesvědčím. Jestli můžu, já bych to chtěl doplnit, ale pan odešel, takže já jsem za odpověď neuslyší, já nevím, kde žil v té době, ale já si nemyslím, že by to bylo tak prestižní být ve straně, na mě osobně byly útoky, naháněli mě, jsem byl šéf chovu drůbeže na Tachově a já jsem klíčkoval jak zajíc a dokonce jeden čas, abych údajně mohl tam někde figurovat, tak jsem dostal od mého ředitele skvělého člověka, byť komunisty, nabídku, říká, tak co kdyby si šel dělat s vás Československo přátelství předsedu, já jsem říkal, jo, dělal jsem vrcholový sport, měl jsem spousty úžasných kamarádů a spolu s Koukanou v Rusku, jsem říkal, to klidně budu dělat, tak jsem to dělal 2 roky, nikdo mi do toho potom netlačil a já říkám jednu věc, mezi komunistama a všichni si šáhneme do svědomí a vzpomeňme si, bylo spousty úžasných, poctivých lidí,
neskutečně prostě ano, spousty kriplů, který udávali, který se špáli někam nahoru po zádech druhých, ale to je teďka to samý. Zase můžeme, jak říká pan předseda v ODSC, je pár poctivých lidí, jsou tam i poctiví lidi, ale jsou tam svině, který kradou a který prostě možná, že za komunistů byli ty nejvyšší a teďka zase a nikdo o tom nemluví. Opravdu, já se taky přimlouvám, rozdělujme lidi mezi poctiví, nepoctiví, mezi hajzly a mezi pracovití lidi a už tohle to dejme stranou. Děkuju. Další dotaz asi dávám za eventuálně já, protože to mám blízko. Vydržíte, vy jste mladší. Děkuji vám. Jan Činák, dobrý den. Já se připojím. Kdo byl členem KSČ, neznamená automaticky, že byl zločincem. Souhlasím. Nebo slušným člověkem. To je vždycky o charakteru člověka. Mezi komunisty bylo spousta slušných lidí a mezi nekomunisty spousta darebáků. Tak jako mezi nacisty byli určitě slušní lidé. Já dám jenom jednu myšlenku, Karla Havlíčka Horského. Na světě jsou pouze dvě politické strany. Víte, jaké občané? Slušných a neslušných občanů. A víte, jak je poznáte? Podle barvy. Podle toho, jaký mají vztah ke školství a vzdělání. A já říkám osobní příklad a kultura. Proto mě myšlenky hnutí ANO 2011 oslovují. Není to o jistotě. Tu máte jenom ve smrti a toho nejhoršího, když nic neděláte. Je to o naději. Dejme naději a pak suďme, ale ne předem. Jistotu jsme zúžili dost. Děkuji vám. Samozřejmě dáme další dotaz, než se tak stane, tak vás všechny ale poprosím k jedné věci. Je to názorových setkání, nepočítám s tím, že všichni musíte být sympatizanti, opravdu bych dodržoval to, co tady padlo, a to je slušnost. I negativní otázka může být položena slušně. Tak, teď vy, protože jsme o tom nechali chudáka sedět. Tak, dobrý večer. Já bych vás chtěl nejdřív všechny pozdravit, hlavně vás, pane Babiš, a vaše spoluúčastníky na pódiu. A na rozdíl od tady kolegy, který se snažil být akční, před chvílí jsem si nepřipravil nic, chci s váma mluvit o tom, o čem asi všichni tady okolo, mám spoustu otázek, bohužel to musím smrsknout. Jde mi o to, zaujalo mě vaše moto, že byste chtěli, aby tady žili vaše děti. Já jsem bohužel, nebo ne bohužel, bohudík z té generace, která nezažila komunismus, je mi jedno, co jste dělali před x 30 lety, čeho jste byli členy. Jde mi o to, co bude v budoucnosti. Já osobně z vás mám dobrý pocit, protože, jak jste řekl, důležitý je EQ a jaký má člověk charisma. IQ není zase tak důležitý. Otázka, kterou bych chtěl položit, jelikož jsem mladý člověk, teď jsem čerstvě dostudoval. Ještě jsem se chtěl představit, protože je to slušnost, stejně jako pán, jsem Plzeňák, je mi 26 let, jmenuji se Lukáš Prokop. A otázka, já jsem se teď vrátil ze zahraničí, kde jsem dostudoval a přijel jsem sem a zažil jsem takový silný reality check. Mladí lidi, upřímně bych řekl, že jich je tady strašné množství, jsou strašně zdeptaný celou touhle společností. Neříkám, že jsou to jenom mladí lidi, jsou to určitě i starý lidi, ale já se musím zaměřit na to, co je pro mě důležitý a já jsem jeden z nich. A je tady hodně lidí, kteří bych řekl, že prostě nedokázali se nějak zachytit a v téhle době oni nepracují, je jim kolem do 30 let a pro mě je strašný, když vidím, že spousta z mých kamarádů je schopná volit KSČM a převlečený komunisty ČSSD. To je prostě něco neskutečného a ty lidi nemají práci za minimální mzdu, která je v Čechách teď 8,5 tisíce. Pokud nemáte vysokou školu, nedostanete práci lepší, než kde se vyděláte 12 tisíc. Já to chápu, asi tady spousta lidí musí pracovat za takovouhle mzdu nebo něco okolo toho, ale ty mladí lidi jsou prostě zvyklí na to mít nějaký standard, protože byli vychovávaní rodičem, kterým slibovali, že budou žít v dobrý době. A oni radši prostě půjdou na ten pracák, kde nedostanou žádnou podporu. A pak ty lidi, já to vidím, spousta mých kamarádů prostě skončí na drogách nebo prostě hodují alkohol a to je hrozný. Chtěl bych se zeptat, co chcete udělat pro to, protože máte nějakou množství lidí, kteří vystudují vysokou školu. V dnešní době vystudují vysokou školu, řekněme si to upřímně, a zvládne každý vůl, jo? Já vím, že to je dlouhý, ale je to tak. Já jsem tady vystudoval vysokou školu,
každý, kdo jde teď na vysokou, ne říkám každý, ale velký procento lidí, kdo jde na vysokou školu, tam jde jenom proto, aby nemuseli pracovat. Jo, protože nějakým způsobem to zvládnou učitelé na vysokých školách, já vím, že mluvím dlouho, ale to musím nějak říct. Učitelé na vysokých školách fungují tím způsobem, já nechci nějak snižovat jejich kvalitu tady v Čechách, ale fungují tak, že prostě oni si nevydělají tolik, na co by měli právo, protože oni jsou, neříkám, že nemáme specialisty, máme specialisty na vysokých školách, kteří dokážou něco naučit. Bohužel prostě musí mít svůj vlastní biznis někde stranou, aby dokázali uspokojit svoji rodinu a nějaký životní standard, který chtějí mít. Já když to vidím z druhé strany, já jsem teď dostudoval v Zámoří, vrátím se sem a já vím, v Zámoří lidi chtějí prostě pracovat, mladí lidi chtějí pracovat a ne tady jako tady prostě. Já jsem přijedu do Plzně po roce a vidím hroznou tlupu lidí, který mi do 30 let na upomníku se prostě válet. Všichni víte z Plzně, všichni je znáte. Pro mě to je strašně jako před 10 lety, co si pamatuju, když mi bylo nějakých 15, 16, to takhle vůbec nevypadalo. Tak jsem se chtěl zeptat, co chcete udělat, aby na druhou stranu lidi, třeba jako já, který, já se vracím do Zámoří, chcete, aby se vrátili? Proč, jako jakým způsobem chcete zaručit, aby my jsme se měli aspoň nějak slušněji, než prostě ty lidi v cizině, jo? Máte prostě strašný srovnání, jo? Vy můžete si nějaký vzdělání, lidi, vaše děti určitě, vaše děti, který mají nějaký vzdělání, můžou v cizině pracovat za určitý obnos, mají tam nějaký životní standard. Jak toho tady chcete dosáhnout? Lukáši, děkujeme každopádně za otázku. No to bylo spíš vyznání než otázka, ale ta otázka tam zazněla. Ne, těch otázek to bylo strašně moc. Jako, já jsem taky studoval ekonomku, kde se říkalo, že každý to udělá, koho nezrazí tramvaj, takže mě učili o 3 roky starší kolegové a nenaučili mě taky vůbec nic. A to je jako základ problém našeho celého vzdělávání. Tady nejdřív jste mluvil o těch komunistech. Já jsem měl jako hrozný příběh, kde jsem si vytipoval jednoho elitního policajta za stínového ministra vnitra. Jo. A už jsem se těšil, že jsem ho získal, ale to skutečně expert vystupuje i v televizi. A je to expert i české pozice. A on přišel a říká, a má 45 let, vstoupil jsem do KSČM a protože můj táta byl slušný člověk a byl člen KSČM. A toto stále posloucháme víc a víc. Jako ten režim byl hrozný. Jako nebyla svoboda, nemohli jsme cestovat, ale je úplně šílené, že dneska už lidi začínají některé věci jako porovnávat. Že to je tomu KSČM. A samozřejmě my s komunisty nemůžeme nikdy, protože nějaké řeči o státních podnikoch, co mají a že nevím, někde bude nezaměstnanost, takže z mojich daní oni postaví mosokombinát a budou mi konkurovat, nebo když se tahle země úplně rozkrade, tak potom se někdo zamyslí do Franca, kde jsou ještě tě pozemky, no tak můžeme jich nakonec znárodnit, já bych nechtěl skončit jako Baťa, nebo co se týká komunistů, nebo jako Chodorkovský, co se týká pravice. A to vzdělávání je obrovský problém. My jsme za těch zlých komunistů, já jsem studoval zahraniční obchod a když jsem skončil, tak jsem se snažil dostat do podniku zahraničního obchodu. Kdo studoval vnitřní obchod, šel do Řempa, do Ferony a tak dále. Dneska my spolupracujeme s 55 školami, vysokými, středními. A mladí jsou nezaměstnaní a my nemáme lidi. My nemáme učně, my nemáme ty profese na konkurs, my asistentky se přihlásí 1050 vysokoškoláček, takže i to vzdělání je vlastně dehonestovaný. Pro mě dneska vysokoškolský diplom vlastně neznamená nic. Já se spíš na to dívám, co má v životě, co dělal, jak byl aktivní, jestli se angažuje. Já jsem se na té ekonomce nudil, A jsem dělal prezidenta ISECu, nejdřív jsem byl obyčejný ISECář, že jsem naháňal ty praxe, to je taková organizace pro studenty. A dneska chodím po vysoké škole a ptám se, a kam vlastně ty studenti jdou? Oni skončí zemědělku a jde někde úplně jinde. Oni vlastně ty školy ani nevědí, kam jdou. Tady je 49 soukromých škol, nejvíce snad v Evropě. Tady soukromé školy je super biznis. Si vezmete taky UJAK Praze, no tak tam normálně vydělává ta škola 300 milionů korun. Jdeme na státní školy a tam nám říkají, no, my máme studenti a ty, kteří u nás neuspějí, tak jdou na tu soukromou a tam uspějí. Takže ono je to celé šílené, dehonestované vůbec a ten stát nebyl schopný vůbec
si říct, že potřebuji tolik vysokoškoláků. Samozřejmě všechny mámy a rodiče snívají o tom, že budou mít vysokoškoláka, ale já myslím, že i ta manuální práce, že tu třeba ocenit. Já když jsem stavěl barák Ratovku v 82. roce, no tak zedník, to bylo něco. Já jsem bojoval o zed, celá ulice se stavěla a získat toho zedníka nebo instalatéra, automechanika, tě profese, to byl jako úzký profil. Jako dneska my nemáme učně, my nemáme pekaře, my nemáme agronomy, my musíme vlastně dneska například zemědělka Benešové, kupujeme jim traktory, chodí studenti k nám, aby viděli vůbec tě zvířata a tam vlastně si zabezpečujeme, aby nám šli pracovat, protože tady je odtrhnuté vzdělávání od vlastně hospodářství. Tady to vůbec nefunguje spolu. No a samozřejmě my říkáme programu, že stát by měl motivovat podnikatele, aby vzali absolventi a první rok, aby jsme neplatili sociální a zdravotní. Ano, aby byla aj pro nás nějaká výhoda, aby jsme mohli vzít toho absolventa. Takže to jsou samozřejmě problémy a tu nás si vyžaduje samozřejmě reformu celý ten jako školský systém. No. Takže to vzdělávání je základ v podstatě té společnosti a ten stát to neřeší. V Německu naší chemičce jsem postavil učňák za 250 milionů, stál 10 milionů euro. My tam máme 700 zaměstnanců, je tam 130 učňů. No to můžu akorát snívat v českých chemičkách, protože ani nemáme na to prachy a v podstatě tam je to úplně jiný systém. Německý stát řekl, všichni Němci, děti budou mít materskou školku. No a nedařilo se, tak přišel za podnikatelmi a řekl, když postavíš materskou školku, dáme ti 90% dotace. Takže my v Lutherstadtě, vo Wittenbergu, stavíme materskou školku po 300 dětí a německý štát dáme 90%. Jo? Takže to jsou ty věci konkrétné, jak vlastně my musíme tady jako fungovat a ty politici, kteří nikdy nepodnikali, ani nevědí tu motivaci, není jsou schopni pochopit, že když Rusnok říká, že nezrušíme daň z dividend, protože to jsou jenom malí český akcionáři, no co to je? Z této země odejde každý rok 200 miliard dividend po normální daně a potom už není žádná daň. A my Češi zaplatíme a ještě když chceme dividendu, tak musíme zaplatit 15%. A samozřejmě nikdo si nevíme. A kdyby byla bez daně, no tak ty peníze použijeme tady. Takže to jsou vlastně nesmysly, které oni nevědí, co je to, jak nás oni mají motivovat. V východnom Německu, tam, kde máme tu fabriku, tak máme tam Industry Park, tam máme 8 firm a každý, kdo tam zainvestuje, dostane dotaci na místo nebo dokonce v keši. A my máme problém, tady se vlastně vylidňuje venkov v Karlové Vary. A já proč bych měl například v Karlových Varech postavit fabriku, když tam není ani dálnice a když ten stát mi ani nic neřekne, jo, že choď tam a dostaneš tohle. My jsme tady měli českou cestu pana Klause, který dal prachy podnikatelům, ty většinou to nezaplatili, ano. Potom přišel Zeman se svatou zahraničnou cestou, postavili jsme dálnice, dali jsme daňové prázdniny, no a div se světě po 10 letech ty cizáci odešli, některé fabriky zabalili a když skončili daňové prázdniny, tak šli pryč. A dneska v české ekonomice jsou karty rozdané. Tady jsou sice finanční skupiny, které samozřejmě jde jenom o prachy, ale tady je plno dobrých a úspěšných podnikatelů, kteří zaměstnávají lidi, dávají jim práci a v každém tom sektore je nějaký hráči a víceméně by bylo dobré, kdyby ten stát vlastně to začal řešit. Já jsem dával nějaké rozhovory, oni mi to postupně kradou, ne, jako komunisti mi ukradli těch absolventů a teďka Sobotka začal mluvit o té bance, on vůbec neví, o čem mluví. V Německu je IKB banka, o tom jsem mluvil. To je banka, kde já můžu získat pro moji chemičku úvěr na 10 let za 2% fix, jo, 2% totálně peránu, jo. A samozřejmě, že ten stát by měl tohle takto řešit, že, ale
ne za podmínek, že tam budou stáli stejní lidi, kteří budou do ty banky a zase rozdají peníze kamarátům a zase to nikdo nezaplatí a zase to zaplatíme my všichni v daních. To je ten problém. Zeman má pravdu, proinvestovat se z krize, ale ne ala Řebíček, který investoval 20 miliard do dálnik a mostu, aby z toho ukradl 2 nebo kolik, jo? Takže investovat ano, ale proč konečně tenhle stát nezačne fungovat jako firma, selským rozumem, tendrou, nakupovat na elektronické dražby, my všechno kupujeme elektronicky, jako, takže to jsou ty problémy a pokud někdo říká, že stát není firma, tak já říkám, že je firma a vy jste akcionáři ty firmy, 10 milionů Čechů jsou akcionáři a jdete na valnou hromadu jedno za 4 roky a tam si volíte dozorčí radu, co je ten parlament a ta dozorčí rada má zvolit představenstvo, co je vláda. Ano, a někdo to má kontrolovat. Proč NKÚ je politická funkce? Máme absolutně odpolitizovat řízení státu. NKÚ, státní zástupci, policie, proč to schvalují ministři, proč to není pod parlamentem, proč NKÚ nemůže kontrolovat ČEZ? Nejvíce rozkrádá firma této zemi, IC Energo, ještě se nám smějí, ukradli firmu za pár korun a ještě nám majitel dneska říká, no mě jedno, kdo vyhrá té miliny a těch 20 miliard mám jistých, nebo 10, ještě provokují, tak to je šílené jako. A tenhle stát, můžu říkat všichni, co chtějí, ty komentátoři, je firma zadlužená s neschopným managementem, který ještě krade, jo, a to budu říkat stát. Já se jmenuji Petr Lukáš, ale s tím pánem nejsme nějak domluveni, dokonce se neznáme. Mě hrozně potěšilo, co jste říkal teď na konci, že jsme akcionáři firmy, která se jmenuje stát. Kromě vás si na to vzpomněl, pokud vím, jenom jeden jediný člověk, jmenoval se nějaký Kalousek, a to jsme poznali, že nám poslal složenky za dluhy, které jsme nenapáchali, které udělal on. Takže tím, jak si se snažím uvést do souhladu to, že je to pravda, co říkáte, ale vy na to máte pohled z opačné strany, než ti, kteří nám dosud vládli. A já jsem za to rád. A jenom ještě malinkou poznámku, když jsme si dotaz k tomu pánovi, co bohužel odešel, ten pán by si měl uvědomit, že komunisti, já u nich nikdy nebyl a nikdy mi neudělali nic dobrýho, nejsou ti, kteří rozkradli tuhle republiku. Nemají na svědomí církevní restituce, nemají na svědomí propuštění zločinců v rámci amnestie. A teď k tomu dotazu. V tomhle státě je obrovský potenciál lidí, kteří jsou nevyužití. Jsou na pracáku a kde všude. Na druhé straně je tu fura firem, které se živí parazitováním na různý rozpočet, tím, že zadávají do veřejného prostoru určité činnosti, které jsou potřebné, ale buď jsou podnikatelsky nezajímavé, nebo pro úřady příliš složité. A aby byly zajímavé, tak se nějakou dobu to drží, pak se to kumuluje a dávají se předražené zakázky. Co s tímhle tím chcete dělat? Jak zapojit do toho veřejného sektoru tenhle ten obrovský tvůrčí potenciál? A druhá otázka, ta je hrozně jednoduchá. Veškeré hnutí vás a dalších lidí, kteří chtějí ten stát postavit na nohy, může být těžce ohrožen, víte čím? Justiční mafií. Protože v okamžiku, kdy se dostanete do fáze, třeba teď vyšetřují věci kolem toho Nečase, to je fajn, ale rozhodovat budou soudy. A pokud soudy zůstanou pod kontrolou té justiční mafie, všechno se zase zamete pod koberec. My jsme tady s několika kolegy, kteří se tímhletím tématem zabýváme, jsou to neuvěřitelné hrozné věci. Zajímalo by mě tedy, jestli v této oblasti máte nějakou představu. Děkujeme. Ne, já bych tomu... My potřebujeme tady stabilní podnikatelský prostředí. Pokud ČSSD říká, chceme zahraniční kapitál a zároveň říká, navýšíme daně, no tak já nevím, jestli kluci vůbec přemýšlej, proč by sem ten zahraniční kapitál chodil, když někdo bude navýšovat daně. Takže my potřebujeme přilákat ten zahraniční kapitál, ale nech má stejné podmínky, jako má český podnikatel. Proč oni mají mít daňové prázdny, nestavíme jim různé věci. Takže samozřejmě oprava toho státu, my potřebujeme investovat, my potřebujeme možná jít i do deficitu,
ale někde musí být vidět vlastně, kde ty peníze půjdou. A my hlavně potřebujeme vybrat ty peníze. Jo, proč nám Kalousek nikdy neukázal těch 3000 daňových výjimek? Proč nedokončili už konečně, že se státem nemůže firma obchodovat nebo dostat dotace, která nemá jasného vlastníka? Každý offshore, který je na Cypre, na Paname, má někde účet v bance a žádná banka světa neotevře offshore firmě účet bez toho, aby věděla vlastníka. A my říkáme, anonymní akce, jo, akcie, nevím, někdo chce, ale nemůže potom se státem. A musí ten stát přesně vědět, že zákazku dostane jenom ten, který je jasně transparentní. A tady tenhle stát nevybere ani pořádně daně. DPH, podvody, pohonné hmoty, cigarety, alkohol, bílé koně, ano, to je stále dokola. Ano, a v podstatě příklad, jo, čtu v Lidových novinách, že někde v Praze, nevím, kde, je daňová kontrola jednou za 320 let. Ne? A ve Voticích jednou za 2 roky. No tak logicky použiju, řídím to jako firmu, selský rozum, a řeknu, podívejte se, kolik, které firmy přišly tam, kde se chodí na kontrolu jednou za 320 let, za posledních 5 let, ty určitě mají nějaký důvod, a plus samozřejmě tam pošlu 200 nových finančáků, ne, a řeknu jim, choďte to nám kontrolovat, ne, jako tu na, je nefunkční vůbec plno věcí, vymahatelnost práva, soudnictví a tak dále, takže těch problémů je strašně moc a za těch 23 let se to dostalo do situace, kde jako není jako řešení, že teďka někdo přijde a všechno to změní, to je proces a hlavně my musíme všichni začít od sebe, protože samozřejmě plno lidí si říká, no tak krade se nahoře, tak my taky, proč bychom my vlastně platili tě daně, my máme 2 restaurace, Sokolovně Průhonice, poprvně, když naši kuchaři a číšníci byla výplata, tak přišli, kde je výplata? No tak říkám, bance, kde by byla? Nebo vždycky běželi na cash. A my jsme poprvně dali smlouvu a platíme zdravotné a sociální a proto na ty Sokolovně máme ztrátu 1 000 000 korun měsíčně. Jo? Takže jde o to, jestli pokud my máme přesvědčit náš národ, aby jsme všichni podnikali poctivě a chovali se morálně, no tak ale musíme začít z toho největšího patra, protože ty lidi tomu neuvěří, když tam budou stále stejní lidi, kteří dělají ty věci, které jste tady o nich mluvil. Takže je to náročná záležitost celkově, ale někde musíme začít a nemůžeme všichni říct, no tak nikdo tomu, už tomu nevěřím, kašu na to, nedívám se a budeme ti, kterým můžou, se odstěhují a to je cesta do katastrofy a to si myslím, že tenhle národ si nezaslouží. Zkusíme poprosit kolegyni a jde před nám mikrofon dám. Děkuji. Jmenuji se Zdeněk Valeško a jsem z Karlových Varů, o kterých jste před chvilkou mluvil. Jsem tady proto, že až vy budete ve Varech za 14 dní, tak já budu pár tisíc kilometrů odsaď. To je jenom tak na okraj. Jinak já bych to vzal trošičku z jiného soudku, jestli můžu. Já jsem se doslech, anebo dočet, nebo obojí, že jste do politiky vstoupil ze zoufalství. Upřímně řečeno, ze stejného zoufalství jsem do problematiky politiky vstoupil i já před 4 lety, a to tím způsobem, že jsem nechtěl kandidovat a nechci ani dneska, ale co by výzkumník a vývojář dlouholetý a člověk, který běžně pracuje se systémovou analýzou, tak jsem si řekl, že by bylo dobré podrobit tímto instrumentem systém fungování politiky, nebo spíš nefungování. No a tak jsem založil občanské sdružení Společnost 21 a to před 4 lety, před volbama ještě, těmi minulými parlamentními. Za pár měsíců jsme zjistili, že jsme trošku se přecenili, nebo spíše jsme podcenili tu složitost získání informací přesných o fungování politiky, takže jsme do těch voleb v podstatě k žádnému relevantnímu výsledku nedošli. Nicméně jsme pokračovali dál a konečně před nedávnem jsme mohli vykřiknout pověstné heuréka, že jsme v podstatě rozklíčovali hlavní problémy téhle politiky.
Nebudu to tady říkat, protože to by byla přednáška na x hodin, ale řeknu jenom jeden jediný výsledek, ten zásadní. A ten je, doufám, že bude i pro vás tak překvapivý, jako byl pro nás. Totiž základním problémem téhle politiky nejsou lidi. Mám na mysli špatní lidi nebo nesprávně lidi na místech. To už je jenom důsledek. Skutečným zásadním problémem téhle politiky je špatný koncept politiky. A špatný koncept politiky plodí nebo deformuje lidi, kteří do té politiky vstoupí. To už jste se o tom v podstatě zmiňoval trochu, že ti, kteří tam vstupují už s vědomím, že budou krást a já nevím, prostě podvádět, tak ty se toho samozřejmě okamžitě chytí. Na druhém extrému zase ti poctiví, kteří do té politiky jdou, tak ty v lepším případě zjistějí brzo, to jste už taky řekl, že nic neudělají a proto z ní odejdou. Někteří dokonce tam si nabijou, tak říkajíc ústa. Příklad třeba Václav Fischer, velice schopný, známý a úspěšný podnikatel do doby, než vstoupil do politiky. No a v politice skutečně neudělal víceméně nic, ale přišel o svoji cestovku, kterou dlouho budoval a která sice dneska ještě funguje a existuje, ale už s jeho osobou nemá nic společného. Takže, já nebudu říkat dotaz, říkám to, co jsem řekl, znamená, že není zásadní problém, nejsou lidi. A proto bych chtěl říct, že jsme zjistili, v čem by byl, nebo jak by se měl ten systém změnit, aby neplodil tyhle ty špatní lidi a nabízím proto spolupráci v tomto případě a sice v tom, že bychom předali ty čtyřleté naše výsledky a že bychom mohli jaksi případně spolupracovat dál. Děkujeme. Jo, děkuji. A těch věcí, které tady třeba změnit, je strašně moc. Můžeme začít od ústavy, kterou psali hned po revoluci lidi kolem pana Havla, nevím, kdo to zapsal, Kalvoda, ale dneska my nemáme tě pravidla, dneska si pan prezident vlastně vykládá sám tě pravidla, jo, jako, takže my nemáme pravidla, tady je strašně moc věcí, které třeba změnit a my jsme tady měli vládu koaliční, která celý čas vlastně se dohadovali, samé skandály, nevím kolik, 26 ministrů se vyměnilo a já si myslím, že my skutečně potřebujeme ten většinový systém, aby ta vláda kvázi asi byla jednobarevná, dvojbarevná, aby tam pracovali, aby nebylo o tom, že se tam, ne, tak ten Kalousek to řídil a Nečas a to bylo jako šílený, takže potřebujeme tu přímou demokracii, potřebujeme, aby jsme mali na to větší vliv, ano. Janeček přichází s nějakým modelem, teda ten Kohout přichází nějakým modelem odvolatelnosti politiku, ale je to všechno složité ale já bych řekl, že by se měli začít od těch jednoduchších věcí a skutečně tenhle stát řídit jeho prospěch, vybrat tě peníze, použít tě peníze, prospěch ty ekonomiky, prospěch na všech, protože my tu máme strašně moc problémů. Vemte si taky sport. Sport pro nás je strašně důležitý. A dneska my potřebujeme, a je to zase o těch našich dětech, my potřebujeme, aby naše děti sportovali. A kolik je tu šikovných dětí, kterých rodiči nemají na ten sport a nemají na tu výbavu a jak ten stát se teda stará. Mě stále píšou a stále kupujeme nějaké dresy, kopačky, pádla, nevím co všechno. A tady není vůbec systém financování sportu. Kdo co urve do štátní firmy nebo ze státu a my máme na to model, ano, kde vlastně říkáme třetinu dát vrcholovému sportu podle populárnosti sportu a výsledků a třetinu na mládežnické a třetinu na oddíly. Tady je vlastně to všechno nesou na sebe ty rodiče. A je to myšmaš, je to, nemá to pravidla. Saska jedno s druhým. A potom je to samozřejmě o tom prostředí, kde žijeme. Že ty cyklostezky nejsou a my potřebujeme, aby jsme měli nějaký, a ta kultura, ne, tady je strašná tradice kultury, divadlo, filmy, všechno, ale nikde nejsou prachy. A přitom na sport a kulturu není potřeba tolik peněz.
Jo? Já myslím, že to je tolik peněz asi, které získali toskanská parta a nebudu tady jmenovat člověka, který pochází z tohoto města a zprivatizoval tu nějakou firmu. Takže není to moc peněz pro ten sport a pro kulturu, jo? Ale musí být ta vůle a musí být to, že vlastně oni všichni skončí volby a většina z nich ani po vás neštěkne. Už jste nezajímaví. Oni přijdou zase za 4 roky, nebo když budou volby, na sebou chodit a budou vám něco vyprávět. A já vám říkám, že jak když tam budu, tak se budu snažit to řešit. Už tím, že se dostanu za ten kecpult, kde nám rád vykládal, jak je to ve věznici a nevím co, a tam mluvil. A potom už mě ta Česká televize nevypne snad. Jo? A budu se snažit říkat tam tu pravdu. Protože vo finále to je jedna parta. Oni všichni ty mají po listopadu stejný program. Prachy a moc. Jako. Přátelé, ten čas ubíhá. Já bych chtěl, aby ty vaše dotazy byly teďka konkrétní, aby pomohly rozhodnout vlastně ve vás, jestli ano, má tu šanci, pokud jste na vážkách, pokud tam je ten otazník, případně se zeptat opravdu pana Bobiše na to, co vás trápí, co si myslíte, že by měl změnit. Tak, mladý člověk. Dobrý večer. Já jsem student Army 20 let a nastupuji na Západočeskou univerzitu, fakulta ekonomická. A měl bych dotaz na jedno téma, které vidíme všude v médiích, ale politici o něm nemluví. A je to téma na romská komunita. Proč člověk, který je od rána do večera v práci, vydělává stejně jako člověk, který nic nedělá? A ten člověk, který je v té práci, odvádí tu daň, aby ten člověk, který nic nedělá, měl peníze. Mně se to zdá hodně nefér. A ještě bych dohodal, že jsem váš sympatizant a určitě vás podpořím ve volbách. Děkuji. Další problém naší společnosti je zneužívání sociálních dávek. My jsme byli v Karlových Varech, tam jsme byli nějaké na škole a tam mi vykládal ředitel školy, že měli studenta, který nastoupil do práce a za 3 dny dal výpověď. A on se ptal, proč dáváš výpověď? No proto, protože u nás doma všichni spí do 9. hodiny a já jsem vstával v 6 a všichni jsem je zbudil, tak mi zakázali chodit do práce, lebo všichni byli na dávkách. Ano? A to je šílené tohle. Takže já říkám, zase nemůžeme mít, není všechno černobílé. Jako problém Romů, například v Krumlově, je vyřešen. Tam oni pracují, mají technické služby a nevím co. Tu ne je jiný problém, tady je problém aj podpory zaměstnání. A teďka jedna moje kamarádka neměla zaměstnání, tak jsem jí poslal do Lovochemy, aby ji tam zaměstnali. A ona potom řekla, že nechtěla pracovat. Tak jsem jí potkal, no a proč nechceš pracovat? No protože já beru podporu a chodím uklízet a dostanu to v keši. Jako, takže toto je ten problém. A to je problém aj samozřejmě vůbec ta míra těch dávek a samozřejmě potom, že lidi normálně jsou naštvaní, že vlastně oni pracují a já nevím, teďka mi to vykládal ze Severočechů ten Zelenka, to je člověk, který je šéf těch Severočechů a kandiduje za nás a on kdysi udělal v Mostě, ho naštvali a vlastně tam udělal hnutí a on říkal, že v té krajské zdravotní snad nevím kolik 100 lidí má 10,5 tisíce plat, no to je šílený jako a přitom ta podpora je podstatně vyšší, takže to jsou nenormální věci pro mě, který žije v logickém světě. A teďka to poznávám, jo, kdybych byl ministr dopravy a chci postavit dálnici z D1 do Tábora, tak se musím domluvit s hejtmanem Středočeského kraje, s hejtmanem Jihočeského kraje, no to je úplně šílený. V Píšelích škola, starosta, mal problém, dal jsem mu 2x500 000, mohli otevřít dvě školy. A ta škola patří jemu a učitele platí ministerstvo školství. No, nebo jsme řešili kulturu, jsme řekli cestovní rok ve kultuře.
kde jsou tě zámky? No tak Rád mal svůj zámek, Hašek mal, to akorát nechytili, a Schwarzenberg mal Štiřín, taky to chceli něco s tím udělat. No to je normálně neskutečné. My tu máme vlastně 15 vlád. Máme vládu a 14 krát hejtman. A každý si dělá, co chce. Paroubek rozdělil evropské fondy na všechny tě hejtmanství. Ano, aby tam postupně asi všichni něco si mázli, místo toho, že stát má říct tu fondy a my říkáme, tu je priorita, uděláme tohle, uděláme takovou dálnici, nebo postavíme to, že tu není žádná strategie. Tak buď teda máme nějaké vlakové spojení pro ty lidi, jak jsem o tom mluvil, že teda ten koridor, aby ten vlak, proč to nemáme rychlovlaky TGV, jak ve Francii, kteří chodí 300, tak jsme jeli z Prahy do Brna za 36 minut, proč to nemáme? Proč to není? Ani to není dobudované, ani dálnice, ani ta podělaná D1, takže vo finále, co tady je? Co teda? Určitě ta země vystavěla, máme plno pozitivních věcí, ale tenhle základ nebyl jako zvládnut, takže těch problémů a jeden z těch problémů jsou samozřejmě ty sociální dávky a romská problematika. My v rámci hnutí máme jednu paní, která je Romka, je to politoložka, a chtěli bychom v podstatě i pochopit a se s ní spolupracovat a ten problém řešit, protože já nevím, my asi taky nemůžeme všechny paušálně odsudit. Já osobně nerozlišuju lidi podle barvy pleti nebo podle toho, jaký jsou, a nemůžeme mi paušálně říct, že všichni jsou jako špatní, ale jde o to, jestli je někdo schopný tam s nimi, za nimi vycestovat a s nimi mluvit a řešit to. Protože jedna z mojich pozitivních vlastností je, že já jsem strašně urputný člověk. A já, když něco chci, tak jdu za tím, jo? Tak, jak za tím hnutím. Já jsem to řekl a dělám to a udělám to. Řekl jsem, udělám 5+2 dní a udělal jsem to. Jo, takže celý život to dělám a v podstatě plno lidí vždycky často něco vykládá, ale třeba tě řeči jako přeměnit na nějakou realitu a tento problém zneužívání sociálních dávek, třeba se na to podívat, jak to vlastně je, protože je to velký problém té společnosti a je tu to napětí. Jo? A já vám teďka neřeknu na to lék, ale určitě budeme chtít hledat to řešení. Proč je nezaměstnanost? Kdo chce dělat, ten si práci najde. Ať má titul, nebo nemá, mám hlad, tak jdu a dělám, abych měl co jíst. A pane Babiš, prosím vás, jak se stavíte k otázce Baťi a jeho systému? Děkuju. To jste mi právě naběh, protože dneska jsem ráno psal dopis vnučke pana Bati a já jsem se zúčastnil na křtu nového vydání knížky Bati Budujeme stát pro 40 milionů, kterou napsal v roce 1937. A všechno tam bylo. Dálnice z Ašu až po Jasiňu. Ten kanál, o kterém mluví Zeman a Karel IV. A nevím kdo, všichni, jako všechno tam bylo. Kdyby někdo zrealizoval tu knížku, tak jsme na tom lépe než Švýcary, to vám garantuji. Ano, a co ten Baťa nakonec, co s ním teda udělali, ne? Takže určitě Baťa je fenomén a určitě udělal jako plno dobrých věcí. A já jsem se nedávno potkal s panem Čubou, jako jsme se tak bavili a bavili jsme se o Baťovi a to byly úžasné věci, ale Baťa se s tím nepáral, jo, mal, nevím, byl tam cech, bylo tam 40 ševců a oni věděli, že každý rok se 5 vymění, že 5 těch nejhorších bude pryč a přijde 5 nových, takže mali motivaci. Nebo udělal, říkali, musíte mít hezký boty. No, a oni stále chodili v nějakých zaplatených a odraných. Takže potom říkal, že uděláme modní přehlídku a zvolal celé, nevím, kolik tam bylo lidí. A teďka čekali, že kde přijdou tě modelky nebo co. A teďka řekl tomu šéfovi cechu, pojď nahoru a ukaž to. No a teďka šel a všichni viděli, jaký má boty. Takže ten Baťa vůčinnost směr byl geniální. Jako a skutečně to byl fenomén, něco dokázal. A samozřejmě je to příklad. My určitě
by jsme rádi jako dělali věci podle něj, protože on samozřejmě mohl stavat nějaké dálnice. Já bych rád postavil dálnici mezi Lovosicemi a Ústím nad Labem. To je 11 kilometrů. A tuhle podělanou dálnici, jako každý do toho háče vidle, každý starosta, každý jezevec, ekologický tyto, ano, a přece tento stát musí mít nějakou priority. My jsme řešili 18 let paní Havránkovou, jo. Já jsem za 20 let postavil největší firmu v této zemi. Já bych tu Havránkovou vyřešil za hodinu. Nech to stane, nevím kolik, to je jedno, ale přece nemůže tady někdo mi jako blokovat, vlastně to bylo stejné se záplavami, ano, že nesouhlasili některý majitelé, že tam stávat zdi a tak dále, takže Paťa určitě, ale mám já teda, my mluvíme o těch PPP projektech, ne, to bylo strašně moderní a všichni politické strany o tom mluvili, jak PPP projekty, že soukromý kapitál a stát, jo. Já postavím tu dálnici, ale já chci, aby šla po rovině, ne mosty a tunely, kde se najvíc krade. Já si vysoutěžím tu firmu, jo, a potom můžu se bavit se státem, jo, dobře, tak já ti to pronajmu na 10 let a ty mi za to zaplatíš nějaký nájem. Ale to tady nikoho nikdy nenapadlo, protože tady ani oni nevědí, o čem já mluvím, jo. Na Slovensku postavila Eurovia takovýhle projekt, 53 kilometrů nebo kolik, ani v světě ta dálnice je rovná a je super na rozdíl od té zvonkové dráhy, která vede z Olomouce do Ostravy. Takže těch problémů je tu milion. A nastartovat tu ekonomiku, jasně, že se dá, ale musí být ta vůle a musí tam být hlavně lidi, kteří vědí, o čem mluví. Děkujeme. Přátelé, jestliže jsem říkal, že se čas naplnil, poslední dva dotazy zodpovíme. Tak to uděláme půl na půl. Jedna strana a druhá strana. Tak. Však my máme čas, kam pospícháte? Vy spěcháte? Dobrý večer. Jestli máme čas, tak tady budeme nevidět. Tak můžeme klidně ještě dál. Já bych si chtěl zeptat, když pořád jakoby se mluví o tom investování, tak co říkáte na otázku nejnižší ceny, která má jakoby zaručit, aby nebyly veřejné prostředky korumpovány, ale vede akorát k tomu, že spousta stavebních firem zkrachovala, protože podhodnocovala zakázky až o 45%. Myslíte veřejné zákazky, ten systém? No. Ne, tak já to neznám jako v detaile, lebo my jako firma se toho jako nezúčastňujeme, ale slyším ze všech stran, že tě pravidla jsou divná, že vlastně ta nová novela, že vlastně to jako sparalizovala, takže já bych chtěl říct, že já nemám patent na rozum na všechno, jo, a já říkám, i jsem to říkal v té výzvě, že tady žije plno lidí, kteří znají řešení a my samozřejmě jsme ochotní jako naslouchat a bavit se o tom a tak dále. Je to problém samozřejmě, protože často nejlepší cena neznamená zase kvalitu a samozřejmě u té soukromé firmy já o tom rozhodnu a to je moje rozhodnutí a nikdo mi do toho po finále nekecá. Ano, přijdou moji lidi a řeknu, no tak máme sedmé kolo. Já jsem dělal na Sokolovnu průvodnice, jsem dělal 9 kol, jo, a ještě jsem jednu firmu Cezno, zase jsem jich vydusil o 3 miliony, jo, a začínal jsem s rozpočtem 160 a udělal jsem to za 98, ale jako soukromník rozhodnu poměr kvalita cena. Stát je samozřejmě problém. A teďka kdo to posoudí, já nevím, jako, jak to řešit, ale jestli vy máte na to nějaký názor, protože kdyby ten stát fungoval, jak soukromá firma, že proč, kde se nejvíc kráde v tom státě? No IT, protože tomu nikdo nerozumí, ne? Tam se nejvíc kráde, jako stále, takže kdyby se to centralizovalo, jo, ale oni centrálně nenakupují nic, protože my například Agrofertu nakupujeme centrálně elektřinu, plyn, auta, pro všechny 300 firem. Ale tady máme 15 ministerstev a oni to neudělají spolu, oni neudělají, že by si nakoupili spolu aj ten toaletní papír. Ne, protože všade si můžou udělat to svoje šmé. To je ten problém, že to nikdo ne. Mal by vlastně stát mít taky centrální nákup a některé věci, které jsou společné, by se mohly společně nakupovat.
Ano, a na základě elektronické dražby například, no ale to samozřejmě, jako toto funguje, oni mi stále podsouvá, že stát není firma, ale například Jižní Korea takhle funguje. Jižní Korea funguje jako firma, jo, tam se to dělá elektronicky. A je plno příkladů ve světě, kde to funguje, ono stačí akorát to poběhat a napsat si to a chtít to udělat, jo. U nás táta Martina Komárka, já jsem s ním strávil dost času, a mi říkal, jak byla ta revoluce, že on říkal Klausovi, pojďme do Rakouska se zeptat, jak to tam dělají. Ale Klaus nechtěl, on má tu svoji cestu, jo. Pojďme se zeptat, ne, a všechno je vymyšlené. V Německu, jak fungují v Německu, když bankrotujete jedno, tak jste na černé listině a ztratíte a nefungujete. Tady cestovky bankrotují a ty majitele založí novou, jo. Vymahatelnost práva. My máme seznam na Agrofertě. 1,5 miliardy korun za 20 let Agrofertu, všechny firmy, co jsme koupili, nám nezaplatili. Vymahatelnost práva vůbec, že někdo vás okrade, normálně vám nezaplatí. A co? Nám nezaplatili za zboží a majitel donesl papír, že blázen spálil účetnictví na zdar. Jako těch problémů je milion, jako řešení. Jo? Takže to potrvá, musíme nejdřív jako získat nějaký lidi, kteří mají tu vůli, a já tu vůli mám, no a potom možná se povede, možno za ty 4 roky další, potom možná tě volby vyhrajem, nebo já nevím co, ale jako teďka, když je to v takovém stavě, tak nemůžete čekat, že ta cesta není jako jednoduchá. A je to škoda, protože ten potenciál tady je a... Děkujeme. Podle toho prvního seznámení s vámi, tady máme vaše noviny, noviny Hnutí ANO a vaši fotografii, bych řekla, že na mě působíte věrohodným dojmem. Za druhé, i ten program vašeho politického hnutí ANO má krásné myšlenky, kež se vám je podaří splnit. To znamená hlavní to motto, bude nám všem líp. Já jsem členkou jiné politické strany, budu ji také volit, ale k vám bych ještě měla druhou věc. Jednu takovou otázku. Píšete, že jako jste začínal od nuly a tak dále. Zajímalo by mě jako babku vlastně už o radu, jak jste jako postupně k těm penězům přišel. Ale myslím to upřímně a přeju vašemu hnutí i vám osobně hodně úspěchů. No super. Děkuji. Já nevím, jestli jsi volička KSČM nebo ČSSD, ale KSČM? Ano, ano. No tak ty ještě tam nebyli, tak uvidíme, pokud by tam... Nechci vás to urazit, že tam nedaj Bože byli, tak jak by se chovali, to nevíme, ale pokud mluvíte o KSČM, tak vám můžu říct, že bez KSČM by nebyl pan Klaus dvakrát zvolen prezidentem. A obě volby byly cinknuté, jak tam, slyšela jste, jak tam volají ty dva, že ty vole, však to byla jednička, ne to, že dvojka. To bylo na Nově, jo, jak se dohadují, jak na té volbě, no, tak ale dobře, tak já nechci toto, no, jak jsem podnikal, to je samozřejmě, dneska se to chystám nahrát na video, protože to strašně moc lidí jako zajímá, my jsme začali jako, já jsem pracoval 18 let podniku zahraničního obchodu, z toho jsem pracoval 5 let v Maroku, tam jsem přežil revoluci a chtěl jsem tam zůstat, měl jsem skvělou nabídku, abych tam pracoval pro jedného marockého bohatého podnikatele, ale můj šéf, který mi má vyslat do toho Maroka, tak mi řekl, ne, musíš se vrátit, tak jsem se vrátil a pracoval jsem na Slovensku a 92. jsem řekl, když Mečiar a Klaus se domluvili na rozdělení Československa, tak jsem řekl, musíme udělat firmu v Čechách. Tak jsme ji založili v září 93, 4 lidi, obchod, dělali jsme obchod, který jsme postupně
ji přebrali od té moje mateřské firmy. A víceméně jsme začali jako obchodní firma, dostali jsme první úvěr v roku 1994 od Citibank a potom jsme pochopili, že vlastně jako obchodní firma máme problém a že musíme získat trh. To byly ty agropodniky. Ano, a postupně jsme začali teda investovat, investovali jsme peníze bank a já i dneska mám 25 miliard úvěrů, takže vy když čtete v novinách, že jaký jsem já jako miliardář, tak oni nevím, jestli myslíte úvěry, ale postupně samozřejmě jsme to budovali a já můžu říct, že v této zemi všichni zemědělci a bankéři viděli, jak ten Agrofert vyrost. Ano, a kupovali jsme firmy, které v daném čase kupovali jsme od fondu bank, které mali v daném čase, jsme kupili Dezu za 600 milionů, ano, no a jsme pracovali a teďka vlastně ta Deza za posledné 3 roky měla 3 miliardy zisku, nebo jsme koupili Prechezu, která měla 0 zisku a jsme ji koupili za 600 milionů a za 4 roky následně měla 700 milionů zisku. Jo, takže jako měli jsme štěstí, ale jsme pracovali a máme čistý stůl a hlavně já jsem to založil na důvěře bank. Takže nejsme kubanka, nic jsme nekupovali od státu, máme čistý stůl a já jsem sám překvapen, kde jsme se dostali, na mě v životě nenapadlo, že vybuduju takovou firmu, ale si myslím, že samozřejmě dneska v takové krátké chvíli to těžko můžu všechno jako říct, ale když teď já vám pošlu prospekt náš a tam uvidíte od roku 1993, jak nám stoupal obrat, jak nám stoupali zaměstnanci a potom my jsme pochopili potom, že musíme získat trh. Tak jsme získali trh a potom, když jsme mali trh, tak jsme koupili výrobce hnojiv, jo? A následně se pochopili, že celé podnikání je o surovině. Proto my jsme investovali do zemědělství a potravinářství, protože už si nekoupíme ani Gazprom, ani Shell, že pozdě. Ano, ani uhlí, to všechno mají tyhle oligopoly. Ano, ale to zemědělství, my nekupujeme půdu, protože nemáme na to peníze, ale kupujeme družstva, které si půdu pronajímají a jak když půjdu na to pole, tak já se můžu dotknout toho obilí. A to je ta surovina. Ano, a z toho potom jdeme se smouku na pekařů a tak dále, takže ta strategie je podnikat zemědělství, potravinářství a samozřejmě máme různé zkušenosti. Jsme měli taky, jako jsme chtěli podnikat v Číně, tam máme fabriku, to byl průšvih, tam nás vlastně okradli, ale nakonec jsme si řekli, budeme ve střední Evropě a dneska jsme v podstatě 20. největší firma ve střední a východní Evropě a je to podle mě skvělý úspěch, že Češi si dovolí koupit největšího pekaře v Německu. No ty Němci byli strašně překvapeni. Já zaměstnávám 6 000 lidí v Německu. A víte, kolik jsem zaplatil daní té Merkelové za minulý rok? 40 milionů euro. Ale za to si mě váží. Ano. A přijde premiér Saska do naší chemičky a řekne, jo, budu v Merkelové lobovat, abych těch 12 kilometrů dálnice tady německá vláda uvolnila. No představte si, že by Nečas řekl, že budu lobovat na vládě za Babiše, aby se postavili těch podělaných 11 kilometrů z Lobosic, lebo Babiš tam má dvě chemičky, do Ústí, lebo v Drážďanech má síla. Můžete se představit, okamžitě novináři píšou korupce, Babiš si koupil a tak dále. Takže to jsou jako ty rozdíly a my expandujeme díky penězům bank, ale na druhé straně samozřejmě vytváříme přidanou hodnotu a pokud, já to nahrám na to video podrobně, protože samozřejmě každý říká, no to není možný, to musel to ukrást, nebo odkaď to má, ale ty, kteří trošku rozumí burze, tak vědí, že akcie ČEZu byly za 51 a potom byly za 1000. Jo? Warren Buffett si kupoval akcie American Expressu, nevím, před 50 lety za dolar a potom možno byly za 100, já nevím. Jako, ale Warren Buffett je můj obrovský vzor, já nejsem ale finanční investor, ale větší vzor pro mě je ten Baťa. O ten Baťa se i postaral o ty lidi. Ano, já se o moje lidi starám. Jako mám, postavil jsem kliniku pro Pavla Koláře, vyřizujeme doktory, dáváme jim půjčky a tak dále. A jo,
průměrný plat naší skupině je asi 28,5 na 29 tisíc korun. Je to, může se to zdát málo, občas je to nad průměr, ale já kdybych zvýšil platy o 10%, no tak já mám hned o 2,5-3 miliardy navíc. Jako. A já si myslím, že je důležité, že ty lidi vidí, že investují do budoucnosti, že si nic z těch firm neberou, že my investujeme. Teďka budeme otvírat Olme, co určitě víte, že je nejlepší mlékárna v Čechách a Florian je nejlepší jogurt, tak jsme investovali 100 milionů a budeme dělat pomazánkové, nové pomazánkové, kupte si ho. A děláme olmíky. Takže něco děláme. No a potom, když se mi někdo zeptá, že Babiš Bárta, no tak ten Babiš dělá ty parkety, jogurty a ten Bárta akorát fizloval lidi, aby získal zákazky od státu. Tak pane Bože, snad už to pochopíte. Já poprosím tady jedno vám kolegyně dozadu úplně. Dobrý večer. My vás teď neslyšíme, za chvíličku se k vám vrátím, teď další dotaz, ano. Dobrý večer, jmenuji se Lukáš Klovia a v první řadě bych chtěl oslovit pana monsignora a vás, naši přísedící. Mám dvě otázky a jednu takovou připomínku. Přestože jsem pravičák se sociálním cítěním, myslím si, že ohánět se komunistama v dnešní době už je pase. Nikdy nebudu mít takovej vliv, aby se tady znázorňovalo. Takže bych už se k ním vůbec nikdy asi nevracel. Teď k těm mým otázkám. Vy jste tady se školstvím říkal, že absolventy nebo zaměstnance, že byste motivoval tím, že jim rok snížíte odvody. Sociálně a zdravotní odvody. Ale co po tom roce? Já jsem třeba invalidní důchodce a neustále se točím v tom roce, kdy můžu pracovat, jelikož mě úřad práce zaměstnanci dotuje a pak trávím určitý čas na úřadu práce. Jo. Co po tom roce? Ty absolventi budou zase v tom kolečku stejně jako ty důchodci. I když si myslím, že většina invalidních důchodců jsou lidi velice loajální. A to samé i o lidech nad 50 let. Mají svoje zkušenosti, o kterých by se mladí měli učit. Víte co, já mám problém v Agrofertu to, že moji manažeri, ty nejlepší manažeri, nemají čas. A oni se moc nevěnují tým mladým, jo, protože ten mladý přijde ze školy, neumí nic. Já když jsem skončil, taky jsem vařil kafe, jo. A je důležité, že mít nějaké personální náhrady, jo. Za komunistů to byly kádrové rezervy, jo. A já jsem čekal 7 let, protože mám francouzštinu jako první jazyk, že někde vycestuji, buď Tunis nebo Maroko. A u nás, když to porovnám s tím Německem, kde mám těch 130 učňů, tak v té skupině, a já si myslím, že to všude, že po tom roku vlastně zjistíte, že ten absolvent jaký je a v podstatě můžete ho zapojit a můžete jako přinutit. Já mojim lidem říkám, proč nemáte nějakého mladého kolem sebe. Každý ten klučový manažer by měl být stínovaný, protože když my něco koupíme, a já chci finančního ředitele, nebo ředitele firmy, tak já ho nemám. My za těch komunistů jsme všichni toužili vycestovat. Já mám firmu v Holandsku, v Americe, v Itálii, v celé Evropě mám firmy. A v Číně a teďka jsem se ptal skupině, kdo by chtěl jít pracovat do Holandska. A nikdo nechtěl, nebo
pro nás tu na Američan, nevím, mění zaměstnání, že jede 500 km se přestěhuje, pro někdo normální, a tady já chci, nevím, z Pardubic do Zlína, tak to je problém, takže celkově si myslím, že by to bylo prospěšné pro ti zaměstnavatele, že by dostali vlastně takovou příležitost a že by to nestalo plně. To není len jako o těch mladých, to jsou svobodné matky, jo, proč nemůže pracovat na poloviční úvězek, lebo dvakrát se potom platí sociálné a tak dále, těch problémů je milion, jo, když mluvím o svobodných matkách, vymáhatelnost alimentů vůbec. Když si teda kluci nadělá děti, tak by se mali o ně postarat, a když neplatí tím ženám, tak by tu mal být nějaký mechanismus. Já to mám v rodině, jako nevlastní sestra mojí ženy, jo, já jsem jí zaplatil práva a všechno, protože ten táta, i když je podnikatel, tak to nezaplatí. A jaký máte opravný prostor? Žádný. Kde se podíváte? Je problém, jo, a nečekejte, že se stane zázrak a všechno se dá vyřešit, je to hlavně na nás a jestli to chceme změnit a jestli si to necháme líbit, že tato země pod vedením stávajících parlamentních stran nemá tu perspektivu, jakou by mohla mít. Dobrý večer, já bych to udělal teď velice jednoduše, pana Babiše, necháme pár vteřin odpočinout, když se nesmírně vážím. A měl bych dotaz na pana Komárka. Vy jste o sobě prozradil, že teda kandidujete za Liberec, což je sice jiný kraj, nicméně vaše původní profesí je novinářina, což jste sám tak nějak přiznal v tom původním povídání. A teďka na co já narážím. Podíváme-li se na jednu konkurenční politickou stranu, která teda dopadla tak, jak dopadla, tak řekněme, že ji budu jmenovat, i když se to možná nesluší věci veřejné. A vzpomeňme, jak dopad její zakladatel. Ten byl před nějakýma 10 lety strašně populární novinář. Všichni si ho vážili, všichni ho měli rádi. A podívejte se, co s dětma veřejnýma, notabene, s morálním profilem tohoto vašeho bývalého ex-kolegy, vlastně politika provedla. A teď se vracím k meritu věci, čili k tomu EQ, nebo IQ, ne IQ, to druhý, teď EQ, pardon. A sice, jak to udělat, aby vaše morální profil, a to EQ, i poté, co budete zvoleni, zůstalo na stejné úrovni, nebo možná bylo lepší, a aby vás ta politika nerozeblela tak, jako vašeho kolegu. A aby se prostě nesprofanovali. Co pro to udělat? Děkuji za ten dotaz. Já jsem se ne tak nějak přiznal, že jsem novinář. Já jsem, myslím, dělal novinařinu s velkou radostí a relativně poctivě, ne relativně, úplně poctivě, aspoň jsem se tak cítil a myslím si, že i dobře. A myslím si, že tak budu dělat i politiku. Ale abych odpověděl přesně na otázku. Já myslím, že problém Radka Jona, o kterém jste s jistotou mluvil, byl v tom, že on byl medvěd a maskot. A byl medvěd a maskot Víta Bárty. A Andrej Babiš není Vít Bárta, Andrej Babiš si klidně do toho čela hnutí stoupl a nemusí se nikým maskovat a on klidně bude schytávat urážky a jeho děti se budou dozvídat o něm ty nepěkné věci a on opustí ty podniky, což si Vít Bárta prostě netroufl, protože si říkal, dám si před sebe pěknou marketingovou známku a ty zkažené jogurty se budou prodávat, protože mají hezký obal. No a když jste v roli maskota, tak jak nemůžete být sebelepší novinář, ale nic nevykonáte, protože za ty špagátky tahá někdo jiný. A pak je tu ještě druhá věc. Novinařina a politika jsou rozdílná řemesla. A Radek Jon je mnohem úspěšnější spisovatel než já, to já mu upřímně závidím, ale jako politik je totální antitalent. Víte, když člověk zná trošinku pár případů ze vzducholodi a pak si troufne dělat ministra vnitra a myslí si, že ho bude dělat dobře, tak to svědčí
o tom EQ ne 0,0, ale minus 3. Já jsem na rozdíl od Radka Jona nebyl salonní novinář, ale byl jsem politický komentátor. Znám politické strany skrz naskrz. A vím, že je pravda to, co mi řekla jedna dosti populární politička, nebudu jí jmenovat. Pane Komárku, vy o nás píšete hrozně, ale my jsme ve skutečnosti ještě horší. Vím, jak to v té sněmovně vypadá, že oni tam běhají jako motorový myši, nevědějí kam, nakonec se zašijou do té vinárny, kde je panák dobré whisky za 30 korun a litují toho, jak hroznou mají práci, teda ti poctivější z nich. A je to opravdu hrozný, je to smutný a já chci, aby ta sněmovna vypadala jinak a pokud my tam budeme, ona opravdu jinak vypadat bude. Já, protože znám všechny ty svody, co čekají na poslance, vím, jak je ta politika tvrdý řemeslo. Ostatně to, ty anonymní maily a dopisy, které dostávají politici výhružné, já dostávám jako novinář taky. Já jsem se prostě na to dokázal mentálně připravit. Vím, že kolegové, kteří jsou se mnou v ANO a za které mám tu čest kandidovat, to taky zvládnou. Takže já o tomhle nepochybuji. Já jsem člověk, který o sobě pochybuje v mnoha věcech. Nejsem ani dokonalý, ani svatý, nejsem ani Superman, který byl taky novinář, jak jistě víte. Já ale nelítám s tím pláštěm, ale můžu vám naprosto čestně slíbit jako člověk, který má už něco za sebou a mnohého toho taky lituje, že se mi nestane to, co Jonovi, protože nemám jeho obrovské ego a protože té politice trošku rozumím a protože si sebe samotného vážím natolik, abych nebral věci, na které nemám a abych nebral peníze, na které nemám právo. Ještě jednou děkuju. Jeden můj kolega říkal, že jste vstoupil do politiky kvůli dotacím na biopilotní stanice. Jsem mu oponoval a přesto, kdybyste mi to potvrdil. Díky. Jo, jasně, dotace, to je větší téma. O mě Blesk napsal 15 lží, kromě jiného, že týráme husy na farmě a byli, měli jsme třikrát kontrolu, policajti žádnou hus nenašli. Rok a půl trvalo, než byl první soud a odložili to. Takže já bych jen zopakoval fakta. Biopaliva zavedl v Evropě jako první Lux a byl premiér Klaus. Biopalivy povinní přimíchání nejsou dotované. Dotované jsou vysokou obsahové biopaliva. Každý český zemědělec, a jedno kolik má hektarů, dostává na hektar 5500 korun přibližně. Jo? Řepka není dotovaná. Řepky se urodilo 1 450 000 tun, z toho Agrofert má 3% řepky. Jo? Bioplinky, když ho porovnám s největším tunelem Solari, tak od roku 87 do 2012 tady vzniklo 128 MW bioplynek a Solari za 2 roky 2000 MW. Ano? A na bioplinky, ano, bioplynek je tady, nevím, 150 v Čechách, z toho je asi 7 nebo 8 našich. Všechno je podle pravidel a my samozřejmě, dotace neznamená jako příjem. Když máte dotaci na bioplinku, tak ho musíte postavit za 100 milionů, z toho, když obstojíte v té soutěži, stát vám dá 30 a 70 musíte vlastních, jo. Takže toto jsou samozřejmě stále argumenty různých našich nepřátel, kteří nás jako pomlouvají, ale do této země nateče 34 miliard dotací pro všechny české zemědělce. A to je z evropského rozpočtu. A Česká republika vůči Evropě má plus 82 miliard. Takže pokud paní Bobošíková s panem Machem říká, vystupme z Evropské unie, no tak tady zemědělci nevím, co budou dělat. Jako. Takže to jsou všechno lži a pomluvy a není to pravda, že my by se mali nějaké speciální toto. Já jako fyzická osoba jsem minulý rok zaplatil 82 milionů korun daní, moje firmy zaplatili 650 milionů, nedařilo se, před tím rok jsme mali 800 milionů a dostal jsem jako skupina 50 milionů na chov prasa, drůbeže a úplně stejně
jako všechny. Takže to jsou jen keci, kde paní Bohošíková například nebo Mach vykládají, ale velká téma, co jsme neřekli, financování politických stran. Podívejte se na náš web, tam máme 450 sponzorů a tam jsou jména. Piškaní, podnikatel roku, firma Hopi, to je o šéf, dal mi 1 000 000 korun. Radim Jančura, 100 000, Samara Skofoli, 50, Mlin Perner, 500, výrobce vysavačů Remo Žičař. Všichni tam jsou. Nech ukážou prezidentský kandidáti, odkud měli prachy. A nech to ukážou tě politické strany. A já jsem říkal novinářům, vy si počítajte billboardy a inzeráty teďka. A my vám ukážeme, že náš billboard stojí 2 500 000 korun a Big Board 20 000 korun. Ano, a mňate billboardy stojí řádově 4 miliony korun a inzerce všechno ukážu. Ale neukážu všichni. A proč tento stát od roku 96 do 2011 dal politickým stranám 8 miliard korun? Kdo to kontroluje? Bo Bošíková podniká v straně, v politike. Jejich strana dostala 42 milionů korun do roku 2009-2012. Proč máme peníze za 3% a ne za 5, když se tam dostanete? Čo jsou to za blbosti? Nech to dají na půlku. Nech ty peníze dají radši někam, nevím. Nech to dají na sport. Ne? To jsou všechno věci, které tu nikdo nechce slyšet. Ale já mám čistý stůl. A kdyby vy jste přišel za mnou a řekl mi, dám ti 100 milionů, ale nechci být na webu, tak vám řeknu, vážený pane, děkuji, nechci. Jo, mě nikdo neoplatí. Jo, já mám dost. Přátelé, dámy a pánové, vážení přátelé, já vím, že vy mě nebudete mít rádi, vím, že on mi vyhovuje hnedka v zákulisí, ale když se podíváte na hodinky a když vidíte, kolik vás tady a kolik by se zvedlo rukou na další dotaz, není to v lidských možnostech, protože já ho potřebuji mít zítra zase v Olomouci v 8 ráno, úplně v pohodě. Těch štací nás čeká ještě 13. Potom celá ta velká předvolební kampaň, masírka v médiích a podobně. Já jsem chtěl, abych vám zprostředkoval setkání s obyčejným chlapem. S Andrejem Babišem, jeho přáteli, lidmi, kteří s ním budou spolupracovat, kteří s ním sympatizují. A já si myslím, že vás alespoň zlomka přesvědčil o tom, že je takový, jaký ve skutečnosti je. Poslední slovo patří teďka Honzovi. Vážení Plzeňáci, milí spoluobčané, já vám tímto chci hrozně moc poděkovat, že jste přišli a že nám pomůžete, aby pan Babiš nedopadl jako pan Baťa, kterého on si váží, já si vážím, a který v podstatě jen tím, že před válkou vstoupil do politiky, tím, že kritizoval politiku, kritizoval rozdělení Čech a Slovenska, poukazoval na chyby, ho za to politická garnitura v podstatě popravila po válce. Pokud nám pomůžete a uspějeme ve volbách, my vám slibujeme, že splníme, co jsme řekli, a že se budeme chovat mravně a budeme tento stát řídit jako profesionálové a budeme se ne každý 4 roky, ale každý měsíc, každý rok svým akcionářům zpovídat. Pan Babiš si nemůže zbalit ty svoje podniky a utéct někam, jako jsou ty lumpové, kteří si ty miliardy řebíček a podobně nakradli a pak se po nich slezne voda a užívají si to. On musí být čestný, stejně jako za první republiky byli starostové nejbohatší sedláci. Proč? Protože uměli dělat svůj statek, tak asi uměli dělat i tu obec a oni si nemohli dovolit udělat nějakou lumpárnu na té obci, protože celý generace děti a děti jejich dětí by tam nemohli žít, prostě by byli absolutně odkecaný v té obci, protože on to pole nemohl zít. A stejně na to je pan Babiš, proto já mu věřím a pomožte nám v tom. Hezký večer. Ještě jednou děkuji vám všem, děkuji panu biskupovi, děkuji panu Holeckovi, Martinovi, děkuji Honzovi, děkuji a neposlední řadě panu Andreji Babišovi. Hezký večer, přátelé.